Tak dneska bychom mohli dojet první knihu z to znamená tu první čtvrtinu. Ale ještě předtím taková aktualita k tomu Janu Sokolovi, o kterém posledně byla řeč. Já jsem zmínil, že mě zaujalo, že oni četli 10 let za Ratustru nějakým tom svým bytovým semináři. A teďka vyšla od něj knížka takového rozhovoru, takový rozhovor, rozhovor dlouhý, to je, jmenuje se to Odvaha ke svobodě. A tak jsem na to koukal a tam o tom, o tom mluví, jo. Abych to, dovolil bych si to upřesnit trošku. Uh, oni to četli teda zhruba 10 let, ale říkali, že to tam tedy třikrát otočili, tu knihu, jak se tam střídali ty lidi. Takže to není tak, že by teda četli, já nevím, 250 stránkovou knihu 10 let, což by bylo přeci jenom dost extrém. <laughs> Žeho, rok číst, já nevím, 25 stránek, to by tedy bylo hodně, hodně hodně, podrobné čtení, až trošku jako extrémně, absurdně. Ale zajalo mi tam taky to, jak on o Níčově mluví. Mě zajímalo, jakým způsobem bude vlastně inteligentní křesťan mluvit o a jak bude reagovat na tu jeho kritiku křesťanství a tak. A trošku mi to zklamalo, musím říct. On tam teda ze Zaratustry cituje, to jako jo, něco z toho bere, ale ty v ostatní, o těch v ostatních dílech řekne zvláštní věc hned na začátku, kdy řekne, že mu to příli, přišlo příliš kousavý a že to tehdy nebyl schopen číst, říká ty starší Nietzschevy díla, to znamená, a cituje tam nějaký si fiktivní dílo zrození morálky plus antikrista, jo? ale že o zrození morálky nenapsal Nietzsche, nic takového to jim uteklo při té editaci té knihy, to měli vychytat tuhle chybu. Antikrist je teda jako úplně pozdní dílo a o tom Sokolovi to něco trošku vypovídá, jo? že On je takový idylkář trošku, on ten svět realitu líčí jako idylku dost. Já bych, já se před tím skláním, co se týče té tý jeho angažovanosti, té charty a toho dizidenství, protože ty dizidenti drželi tu zemi, tu, ten národ, tu páteř toho národa, e, nějak podrželi těch 20 let, kdy se to šlo k úplnému zhroucení, jo, do takového opravdu, opravdu odporného nihilismu, Když říká Halík, že těch 20 let normalizace bylo nejhorších 20 let v českých dějinách, tak myslím si, že na tom něco je, protože ono to bylo takový nenápadný ale o to, o to, horší. Oni nutili ten establishment lidí, aby chodili v 70. roce, v okolo roku 70, 69, 70 a říkali, že pokud si chtěli udržet svou práci, tak nastoupili před takzvanou komisi prověrkovou a museli říct, že ta invaze ruská, že to byla pomoc z vojsk a když to odmítli říct, tak taky vyhodili. Jo. A přitom každý samozřejmě věděl, že to byla invaze jak vyšitá. Brežněvovská, jo, invaze u nás. A tohle lámání těch charakterů bylo opravdu jako odporný, vlastně, velmi. A ti rezidenti, kterých byla tak asi tisíce na promile z těch 15 milionů lidí v Československu, myslím si, dokázali to, že ten stát se, že ta společnost se nezroutila úplně. Takže já osobní vděk k ním cítím a velmi si jich vážím za to. A líbí se mi taky to, co Zokoliv tam říká o, o politice, o Evropě, o kapitalismu. Z toho slova kapitalismu se stala taková nadávka, ale kapitalismus je to, co když jedeme do Rakouska nebo do Německa na pár dnů, tak tam vidíme tu neuvěřitelnou ten neuvěřitelný blahobyt, který se týká všech lidí. Uh, jako to je naprosto nebývalý historický úspěch který ten kapitalismus dokázal vytvořit tuhle tu vlastně sociálně tržní ekonomiku, to není kapitalismus z 19. století, ale je to velmi eh, ohleduplný kapitalismus, který všem prakticky, nebo skoro všem umožnil neuvěřitelným způsobem se povznést. Čili je to nebývalý historický úspěch. A přesto se stala z toho slova taková nadávka, kterou pěstují zejména někteří pomatení akademici. Není jich málo, který pořád sní nějaký utopie socialistický, který prostě ale vždycky a všude a nutně musí skončit krachem, protože prostě odpo, odporují si základním způsobem, jsou v rozporu s, s lidskou nějakou přirozeností. A ten kapitál od kapitalismus od kapitál. Kapitál jsou peníze a ty peníze vznikají proto, protože nebudeme si vyměňovat, když já potřebuju vajíčka a někdo jiný potřebuje, já nevím co, seno, tak bychom si to museli měnit navzájem, ale ty peníze slouží jako náhražka nebo reprezentant hodnoty toho zboží. A já, když si něco potřebuju, něco potřebuji, tak si to jdu prostě koupit za ty peníze, místo abych to měnil za, s někým za, za něco, co on nabízí. Tohle to říká Sokol jo? a říká to dobře. A přirozeně, pokud někdo teda ty je, je úspěšný, šikovný a dělá něco, co ty lidi mají zájem, no tak ty prachy mu zbydou nebo mají hodně, a pochopitelně si je nedá do slavníků, ale nějak je zase investuje. A takhle vzniká ten kapitál. Je jako přirozeně logicky a je dobře, že vzniká, protože to je to, co umožní, umožnilo ten neuvěřitelný blahobyt. A Sokol o tom napsal takový článek, který vyšel na Forum 24, forum 24.cz. Jmenuje se to nějak jako poslední esej Jana Sokola. A je taková kritika marxismu. A to, že ta marxistická analýza je chybná jo, věcně. Takže to je velmi jako dobrý článek a o tomhle tam mluví a to je všechno jako v pohodě. Ale když se dostane vlastně k filozofii, tak nebo i k tomu náboženství, tak je to strašně zvláštní. Jo. jeho základní myšlenka je že, člověk by měl být vděčný za to, že se mu dostalo darů, že život jako dar a to, že se mu narodí zdraví děti, to je dar a všechno je krásný a, a pampeliška a miminko a to, jako kdo, kdo, v tom nevidí boží stvoření, tak je nějaký divný. A to musím přiznat se, že jako tohle je hlas prostě z jiný galaxie, protože a, kdybychom citovali ničeho, tak prostě bylo třeba říct, že život je chaotický, náhodný. Beze smyslu, bez cíle, bez účele, je, svět je vůle k moci. Jo? Čili čili to jako s nějakým božím stvořením, to znamená s představou, že za tím vším děním, za tím požíráním a, a bojem o moc a tak dále, že je zatím nějaká dobrotivá všemocná síla. A to mi připadá prostě, že úplně padlí na hlavu. Když člověk odvalí nejbližší kámen u cesty, tak tam to uvidí, co to je. To je tak uvidí tam hmyz odporný, slizkej, který si jde po krku, Snaží se uchovat a rozmnožit. A to je celý. Jo. Ale on se jako rozplývá nad tím, že vidím krásné věci, třeba pampelišku. Jenže ta pampeliška je taková, jaká je prostě proto, aby lákala nějaký hmyz, aby došlo k tomu e, rozmnožení. A to, že já v tom vidím krásu, ta, ta není v té věci. Ta krása je v oku pozorovatele, jak známo, a sice v oku lidí, Tedy jenom určitého velmi malého zlomku skutečnosti, reality. Naprostá většina vesmíru, univerza, nezná, nezná žádnou krásu. Samozřejmě, pokud jde o neživou přírodu, ale mravenec nebo žížela, taky nevnímají krásu. Jo, řekl bych skoro určitě, nemají žádnou estetiku. Nemají estetické vnímání. To je nějaký, nějaká výsada člověka, jenom droboučka. Není to žádná objektivní vlastnost věcí on se dojímá prostě nad jako těmhle těma věcma, ale je to Nietzschevi mimochodem taky vyčítá autismus z nějakého důvodu, ale mi přijde, že autistické je sokol, protože to, co se člověku dostane, to jsou příjemné věci, ale taky to je třeba, já nevím, roztroušená skleróza nebo endogenní deprese, jo? kdy člověk buď to je, se narve, rve práškama a je ve stavu takového utlumení, to znamená takový tupý přežívání, a nebo když ty prášky nežere, tak je to takový utrpení, že skočí z okna. Takže to jsou jako dary velmi danajský. A to, že mně přijde, že Sokol je člověk, který měl štěstí v životě, narodil se zdravý, s mnoha talenty, do dobré rodiny. Jo? Já nemám rád to slovo privilegovaný, jak to používá levice, ta extrémnější, taková útočná, protože to je jenom resentiment jako jasně, že někdo se narodí privilegovaný a někdo, nebo někdo má kliku a někdo ji nemá. Tomu to se nedá odstranit. Ale když ten svět máme nějak zkoumat, tak je třeba vzít ho v úvahu v co nejširší míře. Ale Sokol zdá se mi vychází strašně moc jakoby ze sebe. On je harmonická bytost, měl kliku, dobrá rodina, jo, na Břevnově, v baráčku, otec architekt, mohl rozvíjet svý koníčky. Uh, je pravda, že tam byl ten, ta normalizace, kterou ale přežil bez nějakých velkých jako nepříjemností, podepsal tu chartu, ale Maximem nějak zvlášť postižený za to nebyl, prostě dělal v počítače, na počítačích tehdy a jako celkem si dělal, co ho bavilo a je to evidentně člověk harmonický a jak říkám, který měl teda kliku, ale to je spíš výjimka ve světě. A z toho on ale vyjde z, pouze z té svý velmi subjektivního založení a z toho, na základě toho prohlásí, se mu svět jeví jako taková idylka. On má rád třeba, to neříká v té knize, říkal to jinde Charles Dickinse, eh, klub pekvikovců, taková prostě Biedermayerovská popisná prostě taková pohodička, idylka, ale to je všechno taková pohádka trochu. Jo. Realita, realita, je u Dostojevského, dejme tomu, pokud se chceme bavit o literatuře té doby. To, to, tohle je opravdu velmi takový, mě to přijde, to, co říká o Níčovi, že autistický, přijde že spíš sokoly autistický. A příroda je to, co popisuje Schopenhauer. Co se děje v přírodě? No, prostě ty jednotlivé rostliny, zvířata si jdou po krku a požíraj se a na, na, vzájemně na vlast, na úkor jed, jed, jedno druhýmu žijou na, na svůj úkor a mm, snaží se prostě udržet. A je to velmi prostě brutální. E, kde je v tom jaká, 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 jaká dobrotivost? E, on třeba taky cituje toho jezuitu Taylor de Chardin kterýho já jsem nečetl, protože to mi taky připadá, že to je prostě úplně postavený na hlavu. Ten zase řeší téma, jak smířit evoluci se stvořením, jo, tím tu křesťanskou, křesťanskou ideou stvoření. Takovýhle jako zvláštní, myslím, mě, pro mě nepochopitelný problém, ale ta představa, že by snad, já nevím, Tyrannosaurus Rex byl nějakým výtvorem nějakého dobrotivého boha. Teď ten Tyrannosaurus to je stroj na zabíjení, efektivní, brutální mašina na zabíjení. Zrovna tak ty další živočichové, které evolučně už jsou velmi dlouho tady ve stejné podobě, které jsou dokonalí, jako je žralok nebo, nebo krokodýl, velký bílý žralok, to jsou taky jako vlastně brutální stroje na zabíjení. Kam se člověk v té přírodě podívá, tam narazí tady na to, jo. Na to, čemu říká Niče vůle k moci, tedy to vzájemné přemáhání, podmaňování, případně přivtělování, ale vidět v tomhle nějaký jako boží zásah, nebo boží dílo, v tom smyslu, že ten Bůh je nějaká dobrotivá, všemocná, inteligentní síla, tak to si myslím, že ten člověk spadl z Marzu, prostě, kde mu se tak, tak to svět jeví. On tam třeba taky říká, že kritizuje Heideggera za tu jeho kategorii vrženosti. Jo? To je jeden z těch existenciálních kategorií, které definují lidský bytí že my jsme do světa brženi a říká tam, že mimena se narodí a teď se jim ty rodiče jim podstrojují. Ale já teda nejsem Heidegrovec, ale, ale, myslím si, že on nemluví tady o tom. On tou vržeností myslí to, že když jde člověk do školy první den mezi cizí lidi, nebo když jde na úřad práce a teď se tam ocitne, nebo když se ocitne někde v nějaký práci a teď je to blbý, jo, a s těma lidma se leze na nervy a je tam osamělej, nebo ho někdo šikanuje. To je ta vrženost podle mýho soudu. A prostě on všechno vidí jako totální idylku. A jako, abych to teda ukončil, mě to trochu zklamalo, že z Nietzscheho si vlastně moc nebere. Tu a tam něco ocituje a trošku se tím poučil, něco z toho si vzal, pokud jde o to křesťanství, ale velkou část toho nechává úplně stranou. Je to naprosto, na tam chybí nějaká psychologie u toho Sokola, taková ta níčovská. On třeba řekne, jo, polovina rodin, se rozpadne, ale ta druhá, tu drží pohromadě láska, jo, jako super, hurá, jako láska. Ale my víme z ničeho, že co je to mateřská láska, to je prostě půd majetnický a půd po rozkazování. Ta matka v tom dítěti má něco, co vlastní, co je její, čemu vládne, jo. Takže tam na tom ukojí ten půd po vlastnění, po rozkazování, nebo neboli vládnutí. A je to taky to dítě něco, čemu rozumí. S tím chlapem si nerozumí, ale to dítě, když je malý, tak sice se tak jako handrkují, ale rozumějí si. Ona má tu instinktivní výbavu, aby rozuměla těm, tomu dítěti. Takže dejme tomu, že tam nějaká harmonie nastává, ale to je egoistická věc, že? nebo respektive ten, to rozlišení egoismus, altruismus tam mizí ale rozhodně jako oddávat se nějakým sentimentálním představám, jak je ta láska čistá, krásná věc, je naivita, a Sokol ale tohle provozuje. A chlap rodinu zakládá proto, aby ta žena dítě nějaký jeho královstvíčko, kde prostě vládne a který mu poskytuje nějaký zázemí. Jo. Opět jako zase tohle je velmi zvláštní, no, co, co, to vidění Sokolovo každá filozofie seriózní musí být ateistická, protože za prvé ten princip té víry se tluče s tím principem myšlení. A za druhý prostě pohled do světa e, poukazuje na všechno možný, ale rozhodně ne na to, že by snad zatím mohla být nějaká dobrotivá, dobrotivá, vůle nějaký, tedy, jak jsem řekl, všemocný inteligentní bytosti. To bych si dovolil na tom trvat, že to je strašně nesoudný, tahle ta představa. Jo, že, že to celé by mělo být stvoření nějaké nějaký tedy dobrotivý síly. Jak říká Nietzsche, dobro je sublimovaný zlo a dobro vidíme tam, kde už ztrácíme schopnost rozlišovat. To znamená, to zlo, to, to je, to je ta energie základní a to znamená, jo, to sobectví, tvrdost, krutost, chtíč, pohlavnost, to všechno je vlastně z hlediska křesťanství hřích něco špatného. E, co je v rozporu, e, co by být nemělo, ale tyhle ty věci tvoří základ věcí, jádro světa. Takže to křesťanství v tomto ohledu nejče říká je popřením reality, že kde začíná boží říče, tam, boží říše, tam končí život. Protože principy života, který jsem právě vyjmenoval, jsou úplně protikladný k těm principům toho křesťanství. Takže já musím říct, že mi přijde opravdu fascinující, že někomu se může jevit svět jako takovýto produkt nějaký tedy dobrotivýho boha. Jo? To mě zůstává rozum stát, přiznám se. Ale tak třeba jsem omezený, jo? Tak, um, tak to je taky varianta samozřejmě. No. Ale každopádně Nietzsche ani Schopenhauer ani Ladislav Klíma nebo buddhismus, to znamená to, co mě zajímá, tak to, to je... Ty si je zcela jednoznačně shodnou na, vlastně na ateismu ve smyslu tom, že ta myšlenka představa, že svět je dílo nějakého dobrotivého boha, je absurdní. Jinak děkuji za, tam byl minule moc pěkný komentář pod, tím posledním plkáním z minula, který mě moc potěšil. Já jsem si chtěl, já jsem chtěl jenom říct k tomu, co já tady provozuju, že samozřejmě je dobrý, já jsem to taky hledal, ještě další nějaký zdroje k níčovi na, tom, na webu, na YouTube, ale i jinde. Existují různé univerzitní podcasty, bohužel ne v češtině, v češtině se není skoro nic, bohužel na webu obecně ani v téhle oblasti, ale všiml jsem si, že vlastně to, co jsem já byl schopen dohledat, ty různé přednášky a tak, že to je většinou hrozně stručný. Jo? Že i ten, i ten anglický americký překladatel Zaratustry, to, to je dobrý, to je anglicky pár dílů k tomu k Zaratustrovi, ale opět je to hrozně stručný. Jo? Že to je potom nevede k tomu, aby člověk, když si vezme tu knihu, aby jakž takž byl schopen se v tom orientovat. Tam pořád, když si to člověk naposlouchá... Tak pak si vezme tu knihu a stejně bude ztracený, jo, což je blbý. Tady by uh, účelem toho před, jakýkoliv přednášek, tím základním by mělo být, aby člověk si pak mohl vzít tu knihu a byl se v tom schopen nějak zorientovat. A zdá se mi, že on, když během 20 minut probere, já nevím, několik kapitol nebo zhruba tímhle tempem, tak prostě nutně plno míst zůstane nejasných bez komentáře z, té knihy Zaratustra, tak pravda Zaratustra. Takže člověk může naposlouchat, já nevím, 100 hodin takových úvodů a přednášek a přesto, když se vezme tu knihu, tak bude furt jako v háji, což je blbý. Já jako moc chytrý nejsem, je to zase tolik nejde, takže já to potřebuji brát poměrně podrobně, jo? což si myslím, že je určitá moje výhoda. Jsou chytřejší lidi, kteří kterým by to přišlo blbý, brát to zase třeba tolik podrobně, protože by jim to přišlo jasný, tak to není můj případ, jo? není to případ většiny čtenářů, takže to je možná určitá moje výhoda. Existují pak také zase takový exhibicionisti, který už to znají dobře, to, toho ničeho a, a vlastně odrazí se k tomu a začnou předvádět nějaké svoje úvahy, které ale nikoho až tak moc nezajímá, ale pod titulem Nietzsche to dají na web. A je to dost jako už zase vzdálený tomu, hm, tomu vlastnímu textu, jo, který je prostě jádrem, jádrem té věci. Já, když jsem to studoval tak na Fildě v Praze, tak uh, bych měl jako x výhrad k tomu studiu. Nicméně dobrý bylo, že teda jádrem je to, že těch seminářů, že se vezme nějaký text a teď se jde věta po větě. Jo? Ne, že si řekneme: Níče učí nad člověka věčný návrat a kritizuje morálku. A Schopenhauer učí, že svět je utrpení a, a, a neměl by být to jsou nějaký úplně nejzákladnější úrovni hesla, hesla jak z encyklopedie, ale to ještě není žádný seriózní samozřejmě poznání toho těch myslitelů. Že? Tady je prostě hol třeba jít k tomu textu a jít pokud možno větu po větě, nebo v případě Zaratustry odstavec po odstavci. Každý ten odstavec je nějaká jednotlivá myšlenka, kterou je třeba z toho nějak vydestilovat. Jinak je to frustrující. Že? A Takový blbý. No, takže člověk se musí snažit každý ten odstavec nějak si přeložit a takhle to projít. Zase existuje taky extrémní případ, kdy jsem zažil učitele, který byli fanatici do sekundární literatury a nedělali nic jiného, než prostě jednou, že přečetli tři knihy za týden, den. Jo, přesně to, co Nietzsche kritizuje, že máme, máme číst jenom zřídka a vzácně a to, co je naší krve. Takže žádný knihomolství, to je prostě úpadek, a znamená to, že ten člověk se nezajímá tolik o svět, vlastně, řekl myslím si, ale prostě má to jako takový intelektuální zábavu. Jo? Nekonečný prostě srovnávání nějakých myšlenek cizích lidí, jako kdybych já potřeboval nějakého zprostředkovatele ke všemu. Navíc těch zprostředkovatelů je tolik, že já to stejně nemůžu učíst všechno, takže znamená to, že teda proč vlastně číst tu sekundární literaturu, jo? Já si myslím pouze v případě, kdy mi to je jako jo, nejasný, nebo abych si udělal nějakou zpětnou vazbu, abych si ujistil, že nejsem úplně třeba mimo, jo? že to nečtu jako úplně jak jo, blbě nebo primitivně, abych si to trošku porovnal ale nepotřebuji, aby mi nikdo mezi mě a toho autora se spál a nějak mi to přežvejkával. Takže je to takový rozmělňování, ty, ta sekundární literatura, který existují nekonečný mraky. Jo. Já jsem dělal nějaký zápočet jednou a ten člověk tam měl takovou knihovničku jenom s platonskou literaturou sekundární k Platónovi a já myslím, že to bylo nějakých 100-150 knih, jo. to si přivez prostě, já nevím, z Ameriky. A tak to mě jde teda jako velmi silně proti srsti, protože to už pak je takový, taková fachidioci, takový zblbnutí. Takže chce to nějakou, nějakou soudnost trochu, ne že, se, ne, že potřebuji načíst ke každému významnému dílu 100 knih ze sekundární literatury, ale ani ten opačný extrém, kdy se prostě vezme Zaratustra tím způsobem, že je přednáška jménem tak pravil Zaratustra za 20 minut, jo, a tam se projdou čtyři nějaký myšlenky, tak to je taky tak blbost, jo, je třeba prostě to vzít, jak říkám, a, a jít po těch odstavcích na základě toho e, znalosti, jakž takž aspoň nějaký toho zbylýho díla, si myslím, že se to dá celkem, tak jak já to tady provozuju, v nějakým, nějakým nějaký základní míře si z toho udělat, o tom udělat nějaký obrázek, no. Z té sekundární literatury mi přišel nejlepší vlastně ten, ten Heidegger. Jak, jakkoliv, jak říkám, nejsem žádný velký Heidegrovec, ale ten první díl je dobrý, myslím si. On tam vlastně projde jenom. On, tam, on se tam zabývá uměním, věčným návratem a otázkou poznání. Takže vlastně jenom víceméně těmhle třema tématama. Je to, je to, je to takový vlastně tematický monotématický, nebo jako rozhodně neprochází všechny ty myšlenky, kterých je milion u Nietzscheho, ale vybere si tyhle pár zásadních základních témat a tak jako synteticky to dává dohromady, zejména na základě té pozůstalosti. A posléze v tom svém díle Nietzsche, jo, v té knize od Heideggera Nietzsche, tak pak se tam objeví zase to jeho Heidegro heidegrování takový to poeticko, mystický, meditativní, co si. Já to rozhodně nejsem příznivcem to, ty, meditace o bytí. Jo. To není ani poezie, ani mystika, je to nějaký podivný hybrid, mě to teda silně nebaví. No nicméně naštěstí minimálně teda v tom prvním díle se tohle zdržuje a opravdu vykládá toho ničeho takovým poměrně dost přístupným způsobem. Existuje to samozřejmě německy, ale myslím určitě asi v nějakém překladu do angličtiny, do francouzštiny to asi bude existovat. V češtině samozřejmě nikoli. Tady bohužel my jsme pořád jako takový promenční uh, polokulturní barbaři. Uh, ty překlady těch zásadních děl chybí. Některých pořád ještě a tohleto, tohleto včetně toho. No. Takže bohužel česky tohleto není a to je velmi dobrý. Uh, ten Kuba je, jak jsem říkal, taky dobrý, ale velmi hutný. No. Některé ty kapitoly mi přijdou, že tam jsou celkem v pohodě. Třeba exkurs o pohanství, kde vlastně spíše o pohanství v konfrontaci s křesťanstvím, o tom, že ty pohani nehledali žádný zásvětí, žádný věčný život, to je velmi jako dobrý a přístupný teda taky tam, kde potom probírá nějaký ty francouze, který já moc neznám, tak tam se v tom trošku ztrácím třeba. Jo? Tam jsou místa, kde je jako trošku v tom plavu, v tom, v tom jeho hutným jazyci, akademickým. Ale jinak to je samozřejmě taky dobrý. No. Tak teďka ještě než teda přijdem k těm závěrečným kapitolám z té první knihy, tak jsem chtěl zase ještě nějaký resty k tomu minulýmu. Vlastně dvě věci. Za prvé tam, kde mluví o tom chladu a o té studenosti, té té současné spravedlnosti, toho výkonu té spravedlnosti, tak jak existuje a kterou on chce překonat. Jo? Takže zase vlastně v tom lidském příliš lidským. Jsem si k tomu něco našel. Jo? On tady má aforismus číslo 70 z toho prvního dílu. Jmenuje se Poprava. Já to přečtu. Jak to, že nás každá poprava uráží víc než vražda? Je to kvůli chladu soudců, pedantské přípravě, a také poznání, že se tu člověka používá jako prostředku k odstrašení druhých. Neboť vina sama trestána není, i kdyby nějaká existovala. Vina tkví ve vychovatelích, rodičích, okolí, v nás, ne ve vrahovi. Mám na mysli okolnosti, které k činu přivádějí. Jo? Takže tady máme že jo, zase krásně vidět vysloveně ten chlad, ta metafora toho chladu se tady objeví a vysvětluje to místo z toho Zaratustry. V podstatě jasně. Ještě závěr tý, ještě je tam jeden takový aforismus na tohleto téma. Kdo plně pochopil nauku o naprosté nezodpovědnosti, nemůže takzvanou trestající a odměňující spravedlnost vůbec vtěsnat do pojmu spravedlnosti. Pokud spravedlnost počívá v tom, že každý dostane, co jeho jest, neboť ten, kdo je trestán, si trest nezasluhuje, je jenom použít jako prostředek, aby nadále odstrašoval od jistého druhu jednání. Právě tak si nezaslouží svou odměnu ten, kdo je odměněn. Nemohl přece jednat jinak, než jak jednal. Ani trest, ani odměna nejsou něco, co někomu přináleží jako jeho. Dostává se mu jich z důvodu užitečnosti. Nemohl by na ně vznášet nárok na základě spravedlnosti. Kdyby zmizely trest a, odměna, odměna zmizely by ty nejsilnější motivy, které od určitého počínání odrazují a k určitému přivádějí. Prospěch lidí vyžaduje, aby trvaly. takže tady je to vidět. Ještě to vezmu to, to, místo v tom místo v Zaratustrovi příslušný. Vlastně ta kapitola o uštknutí změ je, pojednává o tom, kdo je v rámci nějakého zločinného jednání poškozen. Ta předchozí kapitola starší o bledém zločinci pojednává o tom pachateli, jo? takže to jsou vlastně dva, ty dva různé póly, on se to docela doplňuje. V té kapitole o uštknutí změ, on teda říká, nechci vaší studené spravedlnosti, z oka vašich soudců vždy mi vyzírá kat a studené jeho železo. Hrdcete, kde naleznu spravedlnost, která je s láskou s očima vydoucíma? Čili tady je zvláštní, že on se přimlouvá za lásku jo, za, a vlastně za něco ličtějšího. Jemu ta studenost a ten chlad spočívá v tom, že někdo je použit jako věc, jo, že ten pachatel je vlastně použit jako nástroj, prostředek k odstrašení. Protože on je nevinný, ten pachatel je nevinný, ale aby se to zločinné jednání nedělo, tak ta společnost toho pachatele popraví nebo ho potrestá přestože on za nic nemůže, ale aby, aby, vznikl silný motiv, proč odradit příslušný, který teda má odradit příslušný další potenciální pachatele. Když někdo uvidí popravu, a což je samozřejmě brutální, šokující věc, a ten někdo by měl sklony třeba krást nebo províst nějaký zločin, tak když tohle uvidí, tak to může rozhodnout jako motiv, kterým, díky kterýmu si řekne: Ne, já to neudělám, protože nechci riskovat to, že že, jsem je, že budu taky takhle popravený. Jo? To, je, to je vlastně ten odrazující motiv. A ta společnost to udělá takto chladně, tedy jo, cynicky vlastně. On za to nemůže, a ten pachatel. A ta společnost ho použije, velmi jako chladně. Je zvláštní, že tady teda Nietzsche je vlastně takový humanitární, takový mluví tak jako humanisticky. Já. V tom, v tom svém odporu k téhletý k typický spravedlnosti. No ale, ale zase je tady taková ta jeho pozice mimo morální, mimo dobro a zlo. Kdy jsou tady takový zvláštní věty, jo, které tady zbyly od minula, já jsem to nějak taktně přeskočil, mám pocit. Když on tady říká, stalo-li se vám velké bezpráví, přičiníte mi k tomu rychle pět malých. Je hrozný pohled na toho, kdo samo jediný úpí pod křivdou. Jo, to znamená, že když mě se stane bezpráví, někdo mě okrade, třeba, tak já mám udělat taky nějaký menší bezpráví, jo. Protože pohled na toho, kdo jediný trpí pod křivdou, je hrozný, jak říká. Jo. Je, je, to zvláštní věta. Jo? Jako, a, a on, on, někde říká, že malý bezpráví patří k dobrému vkusu. Jo. Takové zvláštní tedy skutečně jaksi mimo morální větu. A je teďka otázka, jak tomu rozumět. No, možná tak, že ten, kdo, komu se stane to bezpráví, tak Ono to v něm může vyvolat zase nějaký jedovatý, nějakou jedovatost, resentiment, pomstychtivost. Je lepší se nějak odreagovat hned, jo? byť je to vlastně teda nemorální jo, činit bezpráví. Jo, nějak, on tady nějak překonává nebo mluví z pozice toho svého imoralismu mimo dobro a zlo. A tohle je výrazem toho. není to jednoduchý, tahle ta věta konkrétně třeba. Nebo ty dvě věty. A tady viděli jste to již, děliti se o bezpráví znamená spolu býti v právu. A ten, ať na sebe vezme bezpráví, kdo je unese. O tomhle Fischer říká, že to je parafráze německého přísloví. Já to přísloví německý neznám. Rozhodně to není, to přísloví nebude tak, že by to, že by to bylo opačný. Oni Někdy něčeho někdy to dělá tak, že to si vlastně postaví na hlavu nějaký běžný tvrzení, ale to by to přísloví muselo být, že dělit se o právo znamená být v bezpráví, což je blbost. Čili dělit se o bezpráví znamená spolu býti v právu. To znamená, že, že člověk neudělá ze sebe... Jo, jasně. Dělití se o bezpráví znamená spolubíti v právu a ten, ať na sebe vezme bezpráví, kdo je unese. Čili tady ta druhá věta je trochu jasnější. To, že někdo poruší nějaký kodex, nějaký morální kodex, tedy neboli jinými slovy, teda vykoná nějaký, nějaký bezpráví, tak to tady on vidí jako určitý projev síly. Jo? tomu, aby člověk udělal něco, bezpráv, něco nějaký bezpráví vykonal, tak musí být schopen unést. Takový to svatouškovství někdy je daný tím, že člověk je slabý a tudíž pevně zachovává všechny ty právní nařízení a tak, ale činí tak vlastně ze slabosti. Já tady říká, hmm malá pomsta ličtější než žádná a není-li trest také právem a podstou pro toho, kdo přestupuje zákon, tedy nechci ani vašeho trestání. No, čili v té tradiční spravedlnosti to, že ten e, zločinec je popraven třeba, tak to není právo a podsta že jo, pro něj. To je právě to použití toho zločince jako, je, jako nějaký věci. To, co on teda niče nechce. Vy najděte mi lásku, která nenese jen všechen trest, nejbrž i všechnu vinu, to, to, že to zbavení se tý viny, že jo, to je jeho jako velký téma, že člověk není vinen něčím, to má taky hodně z toho křesťanství asi, kde ten člověk je nějak provinilý tím, že se narodí, že existuje už taky vlastně nějaký stavu provinilosti a to je něco, co chce něco ze světa vyhnat, jo? že to je vlastně škodlivá taková jedovatost a která se projevuje i v tom, i v tom právu. Ale nejen teda v tom právu. No a ještě tam byla druhá věc, tam, kde on mluví, tam, kde říká, že, že muž je zlý a žena je, a žena je špatná. Muž, muž nechť se bojí ženy, která nenávidí, neboť muž v hloubi své duše je pouze zlý, žena však je tam špatná tak tam, když se člověk podívá do té genealogie morálky a taky už v tom lidském příliš lidským, o tom má jeden aforismus, to slovo špatný tedy pochází z té eh, jedný z těch dvou morálek a sice té morálky panský. Morálky těch vznešených, těch vládnoucích, kteří mají dvojici dobrý a špatný. Dobrý je ten, kdo patří do té jejich třídy nebo do té jejich skupiny, který, který má moc a dovede se pomstít. A je pánem sebe sama. Vládne nějakou mocí. A ten je dobrý. A i když by to byl někdo, kdo je z jiného nějakého města nebo kmene nebo státu a oni s ním bojují jsou s ním ve válce, tak přesto ho považují za někoho dobrýho. To je, tohle je v tom aforismu někde v tom lidským příliš lidským. Jo? Že ti řekové, když bojovali trojani s někým jiným, tak se vlastně považovali, označovali ty protivníky za někoho dobrýho. A špatný pro ně znamená opak, tedy ten, kdo je bezmocný, kdo není pánem sebe sama, kdo se nedovede pomstít. E, e, ne, není tam ten pojem zlý, jo? V té němčině je to beze a šlecht je špatný. Ne, beze je zlý, beze je zlý, šlecht je špatný, gute je dobrý. Jo? Takže ti, ta panská morálka těch, těch aristokratů nebo ty vlád, vládnoucí kasty má teda dvojici dobrý a špatný a vůbec tam není ten pojem zlý. A Nietzsche to dokládá na nějakých z těch svých etymologických, filologických výzkumech, jo? takže to není úplně vycucený z prstu. A pak ten pojem zlý se objevuje až v té druhé morálce, v té morálce té otrocké, v té morálce těch podmaněných, v té podmaněné kasty bezmocný, která teda vidí ty ostatní nebo zejména ty vládnoucí jako zlí, protože jim můžou jaksi ublížit, může být, mají, větší, mají nad nimi moc teda a objevuje se nejen, ve, smyslu ten pojem zlý, ve smyslu jaksi morálně, špat, morálně zlý. Jo? To, je ten pojem špatný nemá morální význam, morální náboj, což ten pojem zlý má. Ten zlý, to zlý znamená škodící, nebezpečný, může nám ublížit. A to, tenhle ten pojem se objevuje až u té u podmaněné třídy, tříd, nebo jak on říká, otrocký. No a tím, že je někdo zlý, tak to je tedy ten, kdo, to je ten mocný, který může udeřit, pomstit se, e, být agresivní, jo, provést nějaký akt agrese, odreagovat se tím. Zatímco ten špatný tohle provít nemůže. Ten špatný není, nevládne, tou, nemá žádnou moc, je bezmocný. Čili ten je ten člověk toho později, řekne třeba resentimentu nebo toho, té toxicity, tí pomstychtivosti, nějaký vleklý, kdy, kdy člověk má v sobě tu naštvanost, rád by se pomstil, ale nemá ty možnosti, nemá ty prostředky. A ono to v něm vyvolává takovou jedovatost a a toxicitu a, a takovou tu zášť dlouhodobou, která ho vnitřně rozkládá. Ta, ta, možnost hned se pomstít je jakoby zdravější. Jo. Ten, ten, mocný se odreaguje a jako zbaví se toho, zbaví se tý, toho pnutí. Zatímco u toho, u toho bezmocného, toho špatného, takzvaně to vede k nějaký neuroze nebo k něčemu takovému. A myslím si, že tady na to naráží, protože ten muž jako má sklon nějaký agresivitě nějaký agresiv fyzický nebo tak něco a jako zbaví se toho v steku a je to. A, je, a, zapomene třeba na to. Ale v té ženě prostě to hlodá, jo? ona nemá ten prostředek, nemá tu možnost se takto tvrdě odreagovat, jedno, jednorázově, jako agresívnější a tak to v ní hlodá a, a roste a to je to, proto on říká, muž, nech se té ženy bojí, protože ona tý svojí, teda nenávidící ženy. Protože ona ty nenávisti nedá nějaký jednorázový průchod a nezbaví se jí, ale pěstuje, ono to v ní roste a e, to nebezpečí tím pádem taky roste, jo? řekl bych, takhle asi nějak. Každopádně to, co teda myslí tím dobrý a špatný, to se dá jakoby dohledat taky celkem snadno. Ale on není žádný nějaký primitivní mizogyn, Niče, on na začátku toho oddílu e, žena a dítě v tom lidském příliš lidským. Říká, že žena, dokonalá žena je dokonalejší tvor než dokonalý chlap. Já to najdu schválně. On tam říká, dokonalá žena je vyšší typus člověka než dokonalý muž, tež co si mnohem zácnějšího. Jo, čili tady vidíme, že, jak říkám, to není nějaký nenávistník žen. To v žádném případě. Jako, ne, nechová nějaký primitivní afekty. No a teď teda další kapitola Kraje na řadě se jmenuje o dítěti a manželství. Mám, na te, mám otázku na tebe samého, bratře můj, jak, jako olovnici. Tu otázku ti vnořím do duše, abych věděl, jak je hluboká. Jsi mlád a přeješ si dítěte a manželství. Já se však tebe táže, jsi člověk, jen smí si přát dítěte. Jsi vítězný, jsi podmanitel sebe samého, jsi vládce smyslů, jsi pán svých cností tak se tebe táží, či mluví z tvého přání zvíře a potřeba, či osamění, či vnitřní tvůj svár. Jo, čili, čili tady je otázka toho, jestli člověk je motivován k něčemu svou silou nebo svou slabostí. Jo, to znamená, to je základní pojmová taková dvojice. Člověk něco chce dělat z toho, že jako překypuje silami, že jo, to máme u té cnosti, která obdorovává, Vidí tak taky klasický umění, a nebo taky může dělat, po něčem bažit, spotřeby, slabosti. Uh, jo, neboli, to je potom to romantické umění, podle něj taky, mimochodem, jo. Že buď to z člověka může promlouvat síla plnost a vnitřní bohatství, anebo ubohost, nízkost, potřeba, otrockost, slabost. A teď teda to aplikuje na tudle tu otázku potom rozmnožení, jo. Čistě si jestli teda kdo si přeje rodinu mít, tak proč, jo? jestli to je proto, že se nudí a že je prázdný a potřebuje se někoho držet za flíger, nebo jestli naopak je to, ho k tomu vede něco jiného, opak toho. Tvé vítěz... on říká, živoucí pomníky máš stavěti svému vítězství a osvobození. Nad sebe do výše stavěti máš. Jo, a to dítě to má být tenhle ten pomník toho vítězství. No, ale ještě než, než, bychom šli dál, tak je třeba si říct, co na tohle téma říká. Mluví o tom v té kapitole teda žena a dítě v tom lidském příliš lidským. Mluví o tom taky v té genealogii morálky, kde má kapitolu, co, znamený, co znamenají asketické ideály, kde říká, že žena tý filozof patří do komedie. Jo. <laughs> a vlastně ta kapitola Žena a dítě v lidským příliš lidským končí takovou sérií několika aforismů, které jsou dost jednoznační v tomto ohledu, kde říká, že Freigeist muss allein fliegen, jo, svobodný duch má letět sám, protože to manželství vede k takovému ustrnutí, olejová, olejová nehnutá hladina, zatímco ten myslitel potřebuje naopak, pravý opak, potřebuje dobrodružství a, a nové situace a nové cesty zatímco to manželství člověka tak jako zabetonuje v takovém ustrnutí a to je něco, čemu ten myslitel instinktivně by měl jít z cesty. Takže tam on mluví vlastně velmi jednoznačně, pokud jde o myslitele tedy a fil, nebo filozofa a manželství, Tedy ne. Jo, v tom v té genealogii morálky je řečeno, že filozof právě zastříhá ušima, když o těch asketických ideálech slyší, protože to vytváří ideální prostředí pro tu vyšší duchovnost jeho, jemu vlastní. Jako dvě děti a manželka a pes na krku úplně nejsou to, co by, v čem by mohl Kant nebo Spinoza nebo Schopenhauer fungovat. Nebo i sám Nietzsche. Jo, to je celkem jasný v dějinách filozofie to taky tak celku jednoznačně je. Možná by se tam pár výjimek našlo, ale jak říká Nietzsche, že na té filozof patří do komedie, to je geniální věta. To si opravdu nejde představit jako běžný nějaký zařizování, pachtění takovýto rodiny u těch velkých, u Platona, jo? No tak to je absurdní. On říká taky velmi vtipně o Sokratovi, že Sokrates, že ta jeho ženitba s tou Xantipou byla Vý, taky výrazem jeho ironie, ty sokratovský ironie, e, že tak Santipa vlastně ho, tím, že on, ta, on měl doma, tak byl proto pořád na ulici, jo, vedl tam ty debaty <laughs> a že to prostě, že se jaksi oženil z ironie, ty svůj typický, že jo, sokratovský. No. A, takže tady v té kapitole v Zaratustrovi zjevně, řekl bych, nemluví, jak si k myslitelům k filozofům mluví k těm svým učedníkům, což tedy úplně myslitelé nejsou. Sám ustra taky jako ne, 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 nesnaží se evidentně nějakým nějakého manželství se zapojit. Jo? E, tam říká ještě někde, že v tom za lidským příliš lidským, který, která, což je mimochodem opravdu vynikající věc, ta kniha, vynikající kniha, velmi podceňovaná, jo? ale já to strašně docenuju, zejména ten první díl, Uh, je to je to velmi věcný, jo? není tam žádná není tam, není tam prostě ten prorocký takový zápal, který já úplně mu nežeru. Je to takový opravdu maximálně věcný, chladný, ale přitom brilantní. No? Takže to je opravdu skvělá věc. Uh, tahle ta kniha. No? A tam taky říká, že že ve 20 letech 20. Tník, že pro ně je manželství nutnost. Pro 30 je to něco užitečného, ale později čtyřicátník a výše už to je spíše na, na škodu. Jo? A Ladislav Klíma říká něco podobného. Duchovním lidem se manželství nedoporučuje. To říká v nějakém tom dopise nějakému tomu svýmu známému, který se nějak oženil nebo se chtěl oženit. Takže tady ta schoda je celkem jasná. On mluví vlastně o chlapech pořád, že jo? protože tehdy ženský to nečetli, ty jeho díla asi, nebo filozofický spisy ženy tehdy nečetly a Nietzsche to úvahu jaksi nebral, že by snad nějaký ženy mohlo mohly číst, ale myslím, že se to dá jako úplně dneska jednoduše přenést i na to opačný pohlaví, jo? že to úplně v prostě stejným způsobem se může týkat i holek. Není důvod, aby Holky se naštvaly, už jsem o tom jednou mluvil, jo, že to prostě on oslovuje vlastně jakoby jenom chlapy. No ale tehdy to takhle bylo. Že jo, tehdy jako prostě jako ženský jako čtenářský takovýhle děl moc neexistovaly, To byla prostě opravdu chlapská záležitost a, a z toho on vychází. Ale myslím si, že se to dá velmi jednoduše prostě překlopit a. I, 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 k tomu druhému pohlaví. Jo. Není důvod uh, trvat na té takový ty ultrakonzervativní až komické pozici, kterou Nietzsche občas zastává. Jo. To je prostě opravdu hodně dobový a jako holky to můžou číst úplně ze stejné perspektivy, myslím si dneska už. Jo, není důvod, aby není žádná role předurčená, že tu musí naplnit jako stádnou roli nějaký rodičky a zdar tím to všechno hasne. Ne, nemusí, jo, klidně může, může být tím, když on říká bratří, nebo já nevím, tady říká bratře můj, mohli by říkat sestroma, jo. Myslím, že to je úplně v, pohodě, úplně v pohodě, se to dá takhle překlopit. No, čili tady, tady se teda ptá toho učedníka, nebo čtenáře, nebo čtenářský, a říká, máš tedy stavěti nad sebe do výše? ale dříve je nutné, aby sám byl vystavěn pravouhlí tělem i duší. Nejenom rozrů, se máš, nejbrž růsti vzhůru. K tomu ti pomožiš, pomoziš zahrada manželství. To je velmi idealistický takový teda, ale jako dejme tomu. Vyšší tělo stvořití máš, prvotní pohyb, kolo ze sebe se roztáčející. Tvořícího stvořitě máš. Tak to jsme zase, že tady ty metafory už známe. Takhle on mluví o dítěti v tom v té první kapitole hned. Tady říká, manželství tak jmenuji vůli ve dvou, aby stvořeno bylo jedno, ještě je více než ti, kdo je, je stvořili. Manželstvím jmenuji oba polnou úctu, již manželé sobě chovají proto, že mají onu vůli ve dvou. To budíš smysl a pravda tvého manželství. Tak, tečka. A teď vlastně přijde kritika toho, jak to běžné manželství vypadá. Že? v jeho době, ale, ale jestli v naší. Což s letím ideálem má k tomu opravdu teda hodně daleko. Jo. A tady on říká, to však, co manželstvím jmenují oni přebyteční, jich je přes příliš mnoho. Ach, která to jmenuji já. Ach, té duševní chudoby vedou. Ach, té duševní špíny vedou. Ach, toho bídného pohodlí vedou. <laughs> mm. No jasně, no, tak to je jako realita, že jo? Protože ten ideál, který on líčí, jako jestli, tak, jestli, existuje na zemi někde, to by mě velmi zajímalo, spíš bych o tom pochyboval. On když mluví o těch přebytečných, tenhle ten, tenhle ten dosti jako drsný výraz, a, tak koho, by tím, tak by tím asi tak může myslet? No, tím myslí to stádo, který není tvůrčí a který nějak, některak nenapomáhá k posunu, k tomu nad člověku. Že jo, myslím si, jo nebo který jsou spíš překážkou nebo zádrhelem. Člověk, který nechce tvořit nad sebe, konat nad sebe, jako ten, je ten, ten poslední člověk, nebo to je nějaký ten, ten záhrobní, zás, ten, který vyznává to zásvětí, všechny ty typy patologické, který prošel, tak to jsou přebytečný v tom smyslu, že jako nejsou využitelný k tomu, k tomu posunu, že jo, k to, z toho, Sou, Soudobího pokleslého stádia člověka k tomu vyššímu. Takhle bych to asi četl. Jo? Rozhodně to neznamená samozřejmě nic jako něco rasového nebo takového. To není žádný náckovský rasismus, racism, samozřejmě. Jo? Nic takového se tam nevyskytuje v té knize. A ještě jsem chtěl říct komu tomu, protože, že Nietzsche sám vlastně, jak tam říká, že teda ženatý filozof patří do komedie tak ale sám se o manželství pokoušel. Jo? On jako udělal několik pokusů, to máme zdokumentovaný, neúspěšných, jo? když se snažil přesně prostě zbalit někde nějakou ženskou. A jednak to, ta Salome, ale to nebyla ona jediná. Jo? Ještě pár tam bylo takových podivných pokusů. Existuje taková kniha, která se jmenuje Zadní schodiště filozofie. Ten autor se tuši jmenuje Weishedl. A to je takový bulvárek, jo, trochu, kde zkoumá ty slavné filozofy po té jejich lidské stránce, jak ten život jako probíhal a, <laughs> a tohle, tohle, to tam píše taky Voníčovi, že teda se snažil o tu ženitbu. Potom trochu makroval, že teda ženatý filozof patří do komedie, ale, ale sám se snažil oženit. A vlastně Chopin byl taky misantrop, takový, ale taky jako to velmi zvažoval v jistých fázích. No, ono taky tehdy v tom 19. století a dřív jako nemohl být ženskou, mít žádný vztah jiný než manželský. Že jo? Tam prostě buď bylo manželství, a to bylo ještě ve 20. století na začátku Franz Kafka, nebo uh, jo, ty 20. léta, řekněme, že jo? tak oni měli, buď to se vožení, a nebo do bordelu. Jo? To byla vlastně dva, dva jediné způsoby, jak jako být s ženskou, Samozřejmě jako že úplně. Jo. Naštěstí ta doba už je jako podstatně dneska volnější, liberálnější v tomhle tom. Takže člověk se může jako vyhejbat těm dvou modům a najít nějakou prostě něco mezi tím, což takhle často lidi dělají. Ne, že se tím manželstvím prostě k sobě připoutají brutálním způsobem na věky věků se vším tím, všema těma nepříjemnostmi, které to obnáší, tu, tu zájemnou závislost, odkázanost na sebe, tu, to, co o čem mluví, jako o tom, že na začátku má člověk mědí retinu vzácnou a posléze má už papír v ruce, když prostě 20 let se denně vidíte s tím druhým, no tak k čemu to asi tak může víc, že jo? K totálnímu zevšednění a prostě ztratí, ztratí, to jakýkoliv kouzlo. Dneska ty vznešený, nebo vznešený, ty, ty rozvinutý společnosti, jako je Švédsko nebo tak, tak tam už dneska ty lidi žijou takzvaně single povětšinou a to neznamená, že jsou všichni zavřený, jako že jsou to osamělci a jako s tím opačným pohlavím nekomunikují. Ne, ale e, prostě žijou, jsou samostatný individuá, když chtějí, tak se vidějí, když nechtějí, tak se nevidějí. Tenhle ten, tenhle ten, modus tradiční, že teda buď to manželství, společná domácnost, anebo nic, naštěstí jako už je pryč. Jo? A tady to mám, myslím si, ještě před sebou budoucnost barvitou, protože ten modus toho, že teda se člověk musí voženit a teď teda už se od sebe nehnou, a nebo, nebo to je nějaký brutální rozvod, velmi nepříjemný, že který je poškodí, je blbost. Prostě mělo by to být tak, že každý je nezávislý individuum, nejenom součást nějakého svazku nebo něčeho takového. A když chtějí, no tak spolu jsou, když nechtějí, tak spolu nejsou. Ale mh, prostě ten tradiční to tradiční manželství je barbarská instituce, myslím si. Ale je třeba teda vzít v úvahu, že Nietzsche teda píše v době, jsme 80, 1883, 4, 5, tak nějak, kdy, kdy prostě ach, ch, může být chlap, s dítětem, chlap se ženou a s dítětem prostě pouze tehdy, když to jsou manželé, ale to manželství dneska není podmínka toho, jo? takže tady to není třeba brát tak úplně doslova. No a teď teda je tady kritika toho, jak ty příslušný manželství vypadají v reálu. Jo, špína ve dvou, bídný pohodlí ve dvou. A tak to většinou vypadá. Je o tom plno komedii, jo, homolka třeba, nebo strašně rád rodinku, co dělá Kaiser s Lábusem, Tlučhořovi, jo. Prostě Páťa s Boženou, že jo, takový to, to, pokleslý manželství, kde oni prostě jenom žerou společně a to je nebo případně čum, je na bednu, jo, tloustnou, že jo. A takhle většina těch, nebo velmi často ty manželství takhle končí. A o tom tady, myslím, si mluví. No. Důstojným zdál se mi tento muž a zralým pro smysl země. Ale když jsem uviděl jeho ženu, zdála se mi země příbytkem bláznů. Ano, chtěl bych, aby se země otřásala v křečích, když spolu se spáří světec a husa na tohleto téma už má taky někde jinde aforismus, kde říká, že mu strašně leze na nervy nahodilost manželských svazků. Myslím, že ten aforismus se takhle jmenuje, nahodilost manželských svazků. Že se vlastně dají dohromady dva lidi, že jeden je, a to může být i naopak, jo? to nemusí, nemusí být světec a husa, může to být žena, která je ušlechtilá, a vezme si nějakého primitiva. To taky existuje, nebo dá se dohromady s nějakým primitivem. A tohle mu jako rozvadilo, jo. On pak v té pozůstalosti má takový trošku sociálně inženýrské úvahy, že obec by měla schvalovat vlastně ty manželské svazky, jo? že by se nějak mělo to regulovat vlastně, kdo se dá s kým dohromady. Protože oni, když se rozmnoží dva nekompatibilní lidi, tak vznikne nešťastný člověk, disharmonický. Jo? Takže ona to není úplně sranda, ale jak to v reálu províst, nějak jako úplně nevím. Každopádně ona naráží na to, že. Já jsem si taky říkal třeba u Václava Havla, jo, který to jeho druhý manželství, prostě, jo, prostě, paní Dáša, to jako jsem si taky ťukal na čelo. A je to smutný, že, že prostě, když takhle člověk vidí takovýhle případ, tak opravdu to je divný, že jo. Takový prostě jako ubohost toho člověka vyjde najevo, jakási jeho slabost a ubohost, kdy se dá dohromady s někým, kdo naprosto není na jeho úrovni, že jo? tak ona mu ta, že jo, Dáša prostě pořádá nějaký, nějakou oslavu e, nárození nebo čeho a pozve tam do divadla prostě ty normalizační herce a celebrity, jo, proti kterým Havel celou dobu stál, jo, nebo potom se objeví zpráva zase, že on sice odkázal prostě majetek za, já nevím, x desítek milionů, jo, všechny ty nemovitosti a tak, ale ona z hrádečku, jo, z té chalupy slavný, že se, konaly, konali prostě ty plastici tam hráli a tak, tak ona z toho udělala apartmány, jo, nějaký komerční hotel, chtěla udělat, což ji naštěstí zakázali ty úřady. Místo toho, aby to udělala nějaký třeba, by mohly být nějaký stipendijní pobyty nebo něco prostě rozumný využití, jo. Tak jediný co, aby zase rozmnožila ještě, jo, že, že má 100 milionů, tak to je málo, tak ještě potřebuje trošku víc, jo takováhle prostě ubohost, jo, ubohá osoba a s tím jako Václav Havel, že prostě se dá dohromady, jo. Tak to jako bych, myslím, Nietzschevi rozuměl v tomhle tom, že, že to je opravdu něco jako dost jako smutného, no, pokleslého. No a teď je tady... Eh, pokračuje se prostě v té kritice no, toho, proč, eh, jak si lidi počínají vlastně v této oblasti s kým se dávají dohromady. Tento věc se vydal jak hrdina za pravdami a posléze si ukořistil malou vyšňořenou lež, jmenuje to svým manželstvím. Onen byl netýkavý ve styku s lidmi a vybíravě vybíral. Pojednou se však, si však navždy zkazil společnost, jmenuje to svým manželstvím. Onen si hledal služku s cnostmi anděla. Pojednou však se stal služkou ženy. A teď, aby se ještě sám stal andělem, Jo, tak to jsou zase různý typy mm, li, chlapů v tomto případě, který tedy si hledá nějakou tu partnerku a dopadne to špatně. Říká tady, že eh, svou ženu však i nej, nejlstivější kupuje v pytli. Jo, že, že kupuje zajíce v pytli. Že vlastně neví, co se z toho člověka potom vyvine. a tak dále a tak podobně. Nad sebe sami máte jednou milovat, tak se učte teprve milovat. A proto vám bylo dáno, abyste pili hořký kalich své lásky. I nejlepší láska má ve svém kalichu hořkost. Tak vyvolá touhu po nad člověku, tak vyvolá žízeň v tobě, jenž tvoříš. I nejlepší láska má ve svém kalichu hořkost. On, on jo, že jo, víme teda, že už on říká, že láska muže a ženy v jádru nenávist, e, to říká teda v tom ekce Homo a v tom případu Wagner, že to svými prostředky válka a svou podstatou smrtelná nenávist pohlaví. Tak o tom tady není řeč, jo. To, to tady teda nějak, to se objeví až později, tady je to ještě pořád takový idealističtější, nicméně aspoň teda připouští, že i nejlepší láska má ve svém kalichu hořkost, protože to, co říká ještě jinde v tom, lidským, v tom, mimo dobro a zlo, že ten vztah je antagonistický, že to je věčný antagonismus mezi chlapem a ženskou a že to je spíše disharmonie, která je tu a tam vystřídaná nějakýma chvílema harmonie. Jo? Takhle nějak to je. Čili není samozřejmě možný, aby to bylo nějak trvale harmonický. Je, to vždycky, je tam nějaká ta frustrace a hořkost. Ale tady on teda říká, že je třeba to využít, jo? To, nebo teda představit, že jo, nějakou tu nějak pozitivně, co mě nezabije, to mi posílí, jo? tak v tomhle duchu asi. Dobrý, tak další kapitola. O svobodné smrti. To je vlastně na téma tedy sebevraždy, nebo, mohli bychom říct, eutanázie, ale spíš sebevraždy. Ovšem sebevraždy v pravý čas, jo, tedy. Um, tak mnoho lidí umírá příliš pozdě a někteří příliš záhy. Cize zní dosud učení. Zemři v pravý čas, zemři v pravý čas, tak učí Zaratustra. Ovšem, kdo nikdy v pravý čas nežije, jak by ten kdy v pravý čas umíral, kež by se byl nikdy nenarodil, tak radím lidem přebytečným. Ale i přebyteční se předůležitě roztahují se svým umíráním a i zcela dutý ořech touží, aby byl rozlousknut. Za důležitou věc mají, vši mají umírání všichni. Ještě však smrt není slavností. Ještě se lidé nenaučili, jak světit nejkrásnější slavnosti. Ukáže vám dovršující smrt, která žijícím se stává ostnem a příslibem. Takže zase to je hodně nabitý. A ten jeho vztah ke smrti je zvláštní. Ehm, takový velmi jako věcný. Není tam žádná... Není tam taková ta hrůza, nebo je tam ten, ten animální, takový ten animální strach a ta hrůza tam moc není přítomná, jo, když píše o smrti. To je jakoby, on píše Západ slunce, myslitelů Západ slunce. Jak vidíme, tady máme slavnost. Někde jinde o tom píše jako o hloupém fyziologickém faktu. Ten, ta poslední hodinka nebo ty poslední chvíle nejsou důležitější než všechny předchozí. Kdo se bojí smrti, že žije intenzivně tak, aby se to za to stálo. Není důvod, proč bychom měli považovat. To umírání, tu smrt samou, za nějak zvlášť významnou nebo za důležitější než všechno, co bylo předtím. Jo? A říká, že, pouze, že až křesťanství z toho udělalo takovou jako nepříjemnou nebo nechutnou komedii, nebo jak on to tam přesně říká, to už nevím. Ale i ten vztah té smrti je vlastně originální. Uh, on by rozhodně neřekl to, co říká Heidegger, že život je bytí k smrti, jo? že ta smrt je klíčová klíčový rozměr života, že je pořád nějak přítomná, že to, to, k čemu míříme a že je nějak konstitutivní pro ten lidský život, to myslím, že by Nietzsche nikdy neřekl. Pro něj ta, on tu smrt vlastně nějak zvlášť neřeší. V tom jde taky proti tradici. Platon říká, filozofie je, je příprava na smrt. A ta smrt hraje i v křesťanství, že jo, samozřejmě zásadní roli, ale u ničeho ne, možná i z toho odporu ke křesťanství, ale nejen. Jo? On jakoby je, je tak, takovýho založení. Prostě to vyplývá z jeho založení. On, je, on, on nemá sklon, nemá tendenci, nic mu to jako zvlášť neříká. Nepovažuji to prostě za podstatný. A jako je to dobrá perspektiva, obohacující. Jo? Jako má, něco na tom určitě je, že jo. Takže, takže prostě není sentimentální. Jo? Ke smrti není důvod přistupovat nějak sentimentálně. No, tady to upřesní. No. Kdo dovršuje své dílo, ten umírá svou smrtí vítězně, obklopen doufajícími a přislibujícími. Tak se učte umírat. A nemělo by být i slavnosti, kde by člověk takto umírající neposvěcoval přísah těch, kdo žijí. Takto umírat je nejlepší. To znamená, dovršující člověk dovršuje své dílo. Že ono tak dílo je vykonáno, když někomu je 80, měl tvořivý život, vytvořil nějaký dílo, už jako jde, jde, dolů, jde to s ním z kopce, není důvod prostě, aby se za každou cenu držel ještě při životě, když už ten život není tvůrčí, už to člověka je taková troska, že jo, tak tak prostě ten člověk odejde a odejde tím způsobem vítězně. A má to význam i pro ty, pro ty, který tady zůstávají. Jo. Obklopen umírá obklopen doufajícími a přislibujícími. Tedy to, budou, to bude souviset s těmi přísahami těch, kteří žijí. Možná jsou příslibem pro toho, pro toho umírajícího kteří nějak dál teda nějaký ten odkaz jeho rozvíjí nebo nesou. Tak to umírat je nejlepší. Druhé pak nejlepší je zemřít v boji a promarně ti velkou duši. Jo, tam, to, je, že jo, to, co říká o tom hrdinovi, ten hrdina nechce přežívat pohodlně, ale chce se spotřebovat, vydat, tvořit, zaniknout. Ale bojující stejně jako vítěz má v nenávisti vaši rozšklebenou smrt, která se plíží jak z zloděj. A přece přichází velitelsky. Ano, takže bojující stejně jako vítěz. Vítěz byl ten, ten, ten první, o kterém byla řeč poprvé. To je ten tou ten dovršující smrtí obklopen těmi doufajícími a přislibujícími, Pak je čí, za druhý, pak druhá nejlepší smrt je toho, kdo bojuje. Kdo tedy eh, to dílo svoje nějak nezakončí, nedovrší, nicméně aspoň teda důstojně bojuje o ně. A pak ale ta smrt může při, přijít tak, že že přijde tehdy, když oni sami nechtějí. Jo? E, to znamená, plíží se jako zloděj. Ale na to níče říká, svou smrt vám velebím smrt svobodnou, jež mi přijde, protože tak chci já. A kdy budu chtíti, kdo má cíl a dědice, chce smrti své v pravý čas pro cíl a dědice. A z úcty k cíli a dědici nebude již ve svatyně života zavěšovat i vedchých věnců. Jo, čili ta smrt, která přichází jako zloděj, to je smrt, která e, může přijít, když mi je třeba 90, ale posledních 10-15 let strávím jako naprostá troska někde v nějaké léčebně nebo ve špitále, všem, všem na obtíž, jo, nep netvořící, neplodný, odkázaný na nějaký přístroje. A teprve pak ta smrt, když přijde, tak to konečně jako exnu, ale už dlouhý roky toho života jsou úplně na nic. Že? Tak oproti tomu Nietzsche říká, že takhle umírat člověk nemá. Člověk má se oddělat sám v okamžiku, kdy to sám uzná za vhodný, když sám usoudí, že už jako dílo je hotovo a už to teď ty, zbylý roky už by k ničemu nebyly, no tak prostě nazdar. Jo? A z úcty k cíli a dědici nebude že nebude ve svatyni života zavěšovat i větchých věnců. Větchý věnce to je metafora pro ty, kteří tady zůstávají, Byť už jsou netvůrčí, neproduktivní, už to nestojí za nic, ten život, ale protože ta medicína, zvlášť dneska, že jo, jsme o 150 let, 40 let dál, a ta medicína dovede člověka udržet na těch biologických funkcích velmi dlouho, byť už ten život je úplně na nic, že jo, to je jasný. Určitý nebezpečí, který se v tom skrývá, je, že my máme zkušenost eutanázie z 20. století, kdy úřady jakoby vraždili v Německu, že jo já nevím, postižený lidi, tak to ale nemá nic společného s tím, co říká Nietzsche. Že jo? Nietzsche neříká, že nějaký úřady mají rozhodovat. Nietzsche říká, že to je svobodná smrt, kterou já chci. To znamená, to se každý člověk má sám rozhodnout a rozhodně nemá žádný úřady nic to, to takového za člověka dělat. Jo? Takže když jsem říkal na začátku eutanázie, tak to nebylo úplně přesný. Jo? To bylo vlastně dost nepřesný. Prostě sebevražda, ale v pravou chvíli. Ne z nějakého zoufalství nebo ze slabosti, nebo protože jsem jako vertr zabouchlý do nějaký holky, která mě nechce, to je ubohost, slabost, ale, ale, ale v tomto smyslu, o kterém níče mluví. Jo. Říká, nechci se i provazníkům, ti táhnou svůj z do délky a přitom sami kráčejí stále dozadu. Jo, takže někdo, to si myslím, že je metaforické vyjádření toho, že prostě se člověk snaží žít co nejdá, co nejdíl. byť už vlastně ten život spíš už potom člověk je senilní, zdegenerovaný, zblblé, jo, ten intelekt jako upadá, že ta demence přichází a to znamená, člověk pak už kráčí dozadu. Lec, kdo je i na své pravdy a na svá vítězství příliš star, bez zuba ústa již nemají práva na každou pravdu. Tady si myslím, že by mohl narážet na to, že to, co někde říká, že Nemoc, stáří a pesimismus do, dohromady. Že prostě člověk, když už opouštějí síly, tak se stala přirozeně stává pesimistou a začne třeba, jak by nejče řekl, pomlouvat, pomlouvat život. A což je taky důvod pro to, proč už ten život potom utnout. Jo? Že tedy bez zuba ústa již nemají práva, práva na každou pravdu. Takže tady říká, je třeba pěstovat. Kdo chce mít slávu, nechce v pravý čas rozloučí se svými podstami, nech pěstuje těžké umění, aby v pravý čas šel. To znamená, samozřejmě to, co bylo doposud řečeno na to téma, je zní logicky a přirozeně a ušlechtile, ale není to nic jednoduchého. Je, to těžké umění. Odejít v čas je těžké umění, protože člověku je samozřejmě to zvířátko animální, který chce se držet že jo? jo? na živu. co nejdýl. Když někdo nejlépe chutná, tehdy ať přestane být pokrmem. Toho jsou si vědomi, kdož dlouho chtějí být milováni. No, tak to je celkem jednoduchý, že jo? To je zase z hlediska toho okolí, těch lidí okolo, který teda by člověk neměl obtěžovat tím, že okolo něj musí běhat. Tím, tím, tím to, ta, pom, ta památka zůstane lepší na něj, když odejde včas. Jsou ovšem kyselá jablka, jejíž osud tomu chce, aby vytrvala až do posledního dne podzimku a spolu dozrají ze a svraští se. Jedním ze stárne dřív srdce a jiným duch. A někteří jsou kmety v mládí, ale pozdní mládí dlouhem. Jo, takže jedním ze stárne dřív srdce a jiným duch. To jsou ty, kteří tedy zůstávají příliš dlouho. Jo, a prostě už nějak zdegenerují. Buď to zestárne dřív srdce, zestárne dřív duch. Lec, kdo nikdy nezeslábne a již v létě uhnívá. Zbabilost je to, jež ho pouták jeho větvy. To znamená, ten úpadek může, to nemusí být jen ve stáří, to, ten může být, jakoby, přijít vlastně i dřív. Přes příliš mnoho lidí žije a přes příliš dlouho vysí na svých větvích. Kež by přišel vychr, jenž by sklátil ze stromu všechno to schnilé a červivé. Když by přišli kazatelé rychlé smrti. To by mi byli praví vychrové, ti by mi klátili stromy života. Ale slyším kázat jen pomalou smrt a strpení se vším pozemským. A kážete strpení s pozemským? Toto pozemské to jest, co má příliš strpení s vámi, vyrouhaví pomlouvači. Tady zase je důležité si uvědomit, že uh, zde eutanáze, je naprosto nepřijatelná z toho důvodu, že přirozeně někdy tom, okolí, tomu okolí je ten starý člověk nebo umírající na obtíž a oni to okolí ze svého vlastního pohodlí by se ho mohlo chtít zbavit, jo, ve smyslu takového toho jako mládí vpřed a kdo není krásný, je zdravý a mladý a úspěšný, tak pryč s ním. To je takový ten náckovský, náckovský přístup, který je, přirozeně poklesly a vlastně vedený pohodlností, stádností, zbabělostí. Takže e, tohle to níče ale v žádném případě nehájí. Že jo? On tady mluví z hlediska toho, toho e, umírajícího nebo toho nikoli z hlediska toho okolí, ale rozhodně není tím, kdo by hájil jako zbabilost nebo, nebo lenost nebo to, že člověk nechce vidět, jak vypadá umírání, nebo je po, příliš pohodlný a jako přízemně sobecký na to, aby o někoho pečoval. Jo? To je jako potom zase jiná věc, ale o tom tady řeč není. Že jo? Tady je prostě řeč o svobodné smrti. To znamená, týká se to vždycky mě, nebo mluví se tady o té smrti z hlediska toho, kdo má zemřít, že jo? ne z hlediska příliš toho okolí. Takže... Mm, takže pomalá smrt a strpení se vším pozemským jako ta, není úplně ideální, jo? protože ono to potom ten život jakoby oslabuje. A je, je, v tom je, to mi taky zbabilost. Že jo? Ta zbabilost může být jak v tom, že člověku se nechce umřít, i když už ví, že nic dobrýho nevykoná, ale i ta zbabilost je i v tom, když, nebo by mohla být v tom, kdyby řekli, to v okolí by řeklo, no tak ho už od, od těch přístrojů odpojíme, protože se na to nechcem dívat a chceme si užívat. Jo? Tak vlastně v obojí by bylo špatně. Ale niče tady mluví pouze o té o perspektivě toho prvního. Jo? On tady to, že by byla nějaká eutanázie provozovaná státem nebo úřadama vůbec nemluví. Jo? To tady ta, toho by asi ani ho nenapadlo tehdy ještě. A teď tady přijde řeč na něco jiného. Věru příliš záhy zemřel onen Hebrej, již uctívají kazatelé po malé smrti. A mnohým od té doby se stalo, zá, stalo záhubou, že zemřel příliš záhy znal teprve slzy a zádomčivost Hebreje a k tomu nenávist dobrých a spravedlivých, onen Hebrej Ježíš. Tu ho přepadla touha po smrti. Kéž by jen byl zůstal na poušti a vzdálen dobrých a spravedlivých, snad by se byl naučil žíti a milovati zemi a milovati smích. Věřte mi, bratří moji, příliš záhy zemřel. Sám by byl odvolal své učení, kdyby byl dospěl až k mému věku. Šlechetný byl dost, aby odvolal. Ale nedozrál ještě. Nezrale miluje mladík a nezrale též nenávidí člověka i zemi. Svázaná a těžká je posud jeho mysl i perut jeho ducha. Tak tady mluví o Ježíšovi. Přenáší nějakou psychologii Ježíše, Ježíše Krista. Opět jako velmi hutně. No a úctívá jeho kazatele po malé smrti. Tak to je ten křesťanský přístup, že teda člověk má kdy sebevražda vlastně je, je hřích, jo, velký, v žádném případě sebevraždu ne, takže člověk, když je mu třeba 70 a teď má nějakou nemoc, která ho upoutá na lůžko, jak se říká, a on může třeba 15-20 let prostě jenom takhle polehávat, postonávat, neumře, ale ten život je prostě blbej, ale ti křesťani říkají, no musíš takhle dokonce až. Až ten stroj sám se zastaví, tak tehdy jako nazdar. Ale ne, abys něco sám dělal, jo? Tak on jim tomuhle tomu říká, že to jsou ukazatelé pomalé smrti o těchhle těch, křesťanech. No ale tady říká, že ty křesťany poškodilo to, že Ježíš zemřel příliš záhy, protože kdyby žil déle, tady Niče spekuluje, tak by to učení pozměnil. Tvrdí, jo? myslí se Níče, v rámci této spekulace. Protože znal jenom slzy a zádomčivost, hebrejskou, židovskou, řekl bych, tím myslí to, to, tím he, to tím hebreje, slzy a zádomčivost hebreje, a k tomu nenávist dobrých a spravedlivých, onen Hebrej Ježíš. Tuho přepadla touha po smrti. On říká, že Ježíš a Sokrates jsou dvě největší sebevraždy v dějinách, nebo nejvýznamnější, jo? že oba vlastně. Který spáchali sebevraždu, nebo jako si donutili v podstatě ty svoje soudce a katy, aby je zabili. Uh, to je taková dost jako odvážná spekulace, že jo? To dobří a spravedlivý, že jo? To, co se tam často objevuje u ničeho, to jsou ty stádní, jo. To už jsem říkal, že jo? To jsou ty stádní, kteří v nenávisti mají ty autonomii tvořící a chtějí je zničit. Uh, a Ježíš, teda, Níče tady říká, že tady i Ježíš byl předmětem takovéto nenávisti, protože on, ně, on něm říká, že byl šlechetný. Jo? Tady čteme, že byl šlechetný, aby odvolal, kdyby dospěl k věku Zaratustry, což bylo někde kolem čtyřicítky, když to Nýče psal. Takže Zaratustrovi tady v té knize vlastně, on tam je na začátku, že jo, že byl Zaratustrovi 30 let, opustil domovinu a 10 let se kochal. Takže, takže Zaratustra mezi ty lidi potom sešel, tak mu bylo nějaké 40. Jo. Tak tady Nietzsche spekuluje, teda, že byl šlechetný Ježíš dost na to, aby odvolal svoje učení, kdyby, že by ho odvolal, kdyby tedy dospěl do věku Zaratustry. Ježíš tedy těch 33 ho ukřižovali, že jo, tak takhle nějak si to Nietzsche představuje. No a Nietzsche o něm říká, že v, tě, v tom věku byl Ježíš ještě nezralý, že nezrále miluje mladík a nezrále nenávidí člověka a zemi. No zajímavý na tom je, že on potom Ježíšovi se hodně věnuje, zejména myslím v tom Antikristovi, a samozřejmě ta kritika je jakoby zdrcující z jeho strany křesťanství, ale tady vidíme, že není jednostranná, jo? že tady Ježíš nazývá šlechetným. No a každopádně teda vyčítá Ježíšovi a následně i křesťanům, že nedovedli se postavit k té smrti nějakým zralým způsobem. Muž, v muži je však více dítěte než mladíkovi a méně zádumčivosti. Lépe zná umírat i žít. Jo, takže tady vlastně provazuje jakousi psychologii Ježíše na základě, který ti křesťané k té smrti se postavili dosti jaksi, špatně, hloupě, nezralé a niče to chce překonat. Svoboden ke smrti a svoboden v smrti. Posvátný hlasatel svého ne, když už není kdy hlásat ano tak zná umírat i žít, tedy muž, jo, jakoby, jakoby, oproti tomu mladíkovi. Aby vaše umírání nebylo rouháním proti člověku a zemi, přátelé moji, toho se doprošuji na medu vaší duše. Ve vašem umírání nechť hoří ještě váš duch a vaše ctnost, tak jako večerní červánek plane kolem země. Jinak se vám špatně vydařilo umírání. Jo, takže umírání je něco, co se může vydařit, nebo taky nemusí. A to je celkem jednoduchý, že jo? tady to není zase tak těžký. E, svoboden k smrti, svoboden v smrti. V okamžiku, kdy už není možno hlásat ano, čili, či vlastně člověk volí tu smrt e, z úcty k životu, dalo by se říct, jo? nebo s ohledem na, na život. E, proto e, jako nechce už být jako ten vedchý věnec, co tady jaksi vysí. E, bůh ví, jak dlouho, když už to nemá smysl. Tak budu já sám umírat, abyste vy, přátelé, mě kvůli více milovali Zemi. A zemí se zase stanu, abych došel k lidu v té, ještě zdrodile. Věru cíl měl za vymrštil svůj míč. Teď vy, přátelé, jste zdědili můj cíl, vám házím zlatý míč. No, já myslím, že tohle je dobrá kapitola, ekologická, že Taková důstojná. Akorát jde o to, aby člověk se zbavil té ty, ty, animální jako obavy, že jo? To, ty strachu toho, co se s tou smrtí pojí. A, ta, a to zvířátko, ta animalita, že jo? pro ní ten život, pro život je největší, pro ten, ten animální život je největší hrůza, největší možná nej nejvíce hrůzná představa ta, že už ten život nebude to plyne v života, že jo? Tak smrt je konec života, to znamená, jestliže my jsme život, ten animální život v nás, prostě chce tady přirozeně být, jo? Ale v člověku by měla zvítězit ta vědomá vůle, to myšlení a silná vůle, a a prostě když usoudí, že, hotovo, že je hotovo, tak jako jdu, jo, a, a jako prostě nebudu jako tady vetchý věnec ještě eh, jako, o, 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 jako opruzovat, že jo? když už to prostě je na nic. Takže to všechno tady říká, myslím si, velmi logicky, akorát to není lehký. Eh, to, ostatně sám říká, že to je těžké umění, jo, čas, čas odcházet. Takže tahle kapitola je, myslím, celkem v pohodě. Tak poslední kapitola ty, ty první knihy, Otcností, jež obdarovává. Když se Zaratustra rozloučil s městem, jemuž bylo nakloněno jeho srdce a jehož jméno zní Pestrá kráva, šlo za ním mnoho těch, kdož se zvali jeho žáky a vyprovázeli ho. To pestrá kráva, to by měl být tady ten Turín, asi. A jemuž bylo jeho srdce nakloněno. To on tam chválí, že aristokratický Turín, Myslím, že v akce Homo, nebo tam někdy o tom píše. Tak přišli ke křižovatce i pravili jim za že odtud půjde sám, neboť byl přítelem osamělé chůze. Tedy samotář, že jo, samotářství, poustevnictví, patří k filozofovi. Jeho žáci mu však na rozloučenou podali hůl, na její zlaté rukojeti se had ovíjel kolem slunce. Zaratustra se radoval z holy a opíral se o ní. Poté promluvil ke svým žákům těmito slovy. Jo, takže evidentně zase had ovíjící se kolem slunce, vím, to je jasný, že jo, věčný návrat. Zaratustra se z ní raduje, ano, vždyť je to jeho hlavní myšlenka, že jo, opírá se o ní. <laughs> promluvil k ním těmito slovy. Rcete mi, Čím to, že zlato došlo nejvyšší hodnoty? Tím, že je nevšední a neužitečné a zářivé a mírného lesku. Vždy se nabízí v dar. Jen jakožto odraz nejvyšší ctnosti došlo zlato nejvyšší hodnoty. Zlatým leskem svítí pohled toho, kdo daruje. Zlata lesk sjednává mír mezi měsícem a sluncem. Nevšední je nejvyšší ctnost a neužitečná. Zářivá jest a mírného lesku ctnost, jež obdarovává, je nejvyšší ctnost. Takže to už, o tom už tady byla, byla řeč. <coughs> Myslím, že jo. Na začátku, kdy se přirovnává k tomu slunci z Ratustra a říká mu, co by co bys bylo bez těch jimž svítíš. A <coughs> tohle je tedy jeho pojetí ctnosti. Jeho jakási... No, je to vlastně něco, co se vymezuje vůči tomu, že Metafora toho zlata nám říká, že ta cnost, jak on si ji představuje, není tedy užitečná, není to tedy utilitarism, utilitarismus, jde to proti utilitarismu, proti té hodnotě té užitečnosti, což je něco tedy pokleslého. Ale ta matnost, jo, to je důležité. Ta matnost je, myslím, vymezení se vůči takový tý řekněme, nějaký křiklavosti, což by byla ta cnost těch křesťanských svědců. Jo? Taková ta, to, že ten světec, že všichni nad tím o tom hodně pojednává v tom lidským příliš lidským, v té kapitole Náboženský život, kde probírá psychologii svědce. Že nad tím svědcem všichni žasnou, jak to, že on se tak brutálně postí a provozuje ty různé asketické praktiky a tak jako trýzní se a provádí takovýhle až jakoby nadlidský výkony, tak tohle tahle ta svatost křesťanská není něco matného. Jo? To je naopak velmi křiklavý, něco, co je velmi nápadný. Že, že, ty davy nad tím jako žasnou. Jo? A, ale Nietzsche říká, ne, ta, ta, ta vrcholná cnost právě taková není. Ta je jakoby nenápadnější. A to darování, to už bylo řečeno, že teda je to, daruje ten, kdo má co darovat. Jako řeka, která, jako překypující pohár, nebo řeka, která se vylívá z břehu. Ten vnitřně bohatý člověk chce rozdávat. Je to, v tomto smyslu je to egoistický, je to jakási jeho potřeba, ale ten egoismus se stírá, protože on tedy dává dary. Nic za to nechce. Jo, je to jeho přirozenost. Takže proti utilitarismu a proti Tomu, tomu, výstřednímu, řekněme, křesťanskému nějakému asketickému svatosti takový, tý, jo? takzvaný. Teď pokračuje. Dychtíte, věru dobře se ve vás vyznám, žáci moji, dychtíte, jako já pod obdarovává. Co by vám bylo společného s kočkami a vlky? Toť vaše žízeň, abyste se sami stali oběťmi a dary. A proto máte žízeň nahromadit všechny poklady do své duše. Ty kočky a vlci, ty, to, jsou, to je symbol jakýhosi hrabání pro sebe, že jo? kradení pro sebe. Ale v protikladu k ním ten Zaratustra nebo ti žáci se staj, chtějí stát obět, obětmi a dary. Chtějí sebe sami darovat, což tedy ty kočky a vlci tady ne, ne, nechtějí. Že jo? Tak, tady, oni si chtějí něco ukrást pro sebe. Nechtějí darovat. A proto mají tedy ti žáci, protože chtějí darovat žízeň, nahromadit všechny poklady do své duše. Oni chtějí tedy taky jak si hromadit pro sebe, ale proto, aby rozdávali, na rozdíl od těch koček a vlků. Nenasytně dychtí vaše duše po klenotech a pokladech, protože vaše ctnost je nenasytná v touze po rozdávání. Nutíte všechny věci, aby přišly k vám a vstoupily do vás, aby se pak z vašeho zdroje rozproudily naspět, jakožto dary vaší lásky. Jo, takže, takže tady je vlastně paradoxně nějaký jakýsi egoismus, kdy oni chtějí hromadit v sobě ti žáci, ale pro, jenom proto, aby pak zase mohli rozdávat, jo, čímž se ten, ten rozpor e, zmizí e, toho egoismu a nějakého altruismu. Věru lupičem všech hodnot se stane taková láska, jež obdarovává. Zdravou a svatou však jmenuji tuto sobeckou lásku. To je taky proti těm křesťanským ideálům, nebo tomu křesťanskému ideálu, kde ten člověk nemá do sebe nic hromadit. O tom tam není řeč. Jo. Ten křesťanský ideál je ten, toho světce, je ten světec je ten, který jenom něco rozdává, nebo se úplně rozdá a má vlastně úplně nulový egoismus. Ale Nietzsche tady říká, že člověk, který chce rozdávat, tak musí taky jako přijímat nejprve, jo? musí do sebe něco nasát, aby to pak mohlo rozdávat. Takhle to funguje. A ne, že... Takže je tady určitý sobectví v tomto smyslu a to, tomu říká tedy, že to je zdravé a svaté. Ale pak je ještě jiné sobectví. A tady říká Niče, Příli, příliš chudé a lačnější, jež stále chce krásti, sobectví nemocných, nemocně sobecká láska. Okem zloděje pohlíží na vše, co se leskne. Hltavostí hladu měří toho, kdo má hojně jídla a vždy se plíží kolem stolu dárců. Nemoc hovoří z takové chtivosti a neviditelná zhrudnost. O chorém těle hovoří zlodějská hltavost této sobecké lásky. Rcete mi, bratří moji, co, vám, co nám platí za špatné a nejšpatnější? Zač není to zrůdnost. A zhrůdnosti se, do, a se dohadujeme vždy, kde chybí duše, jež obdarovává. Jo, tak tohle je vlastně ten, to sobectví v tom běžném primitivním sloba smyslu. To sobectví toho sobce, který chce hrabat pod sebe. To jsou různý ty superpracháči, třeba Babiš, že jo? Prostě on má vidinu těch miliard, který si nahrabe a prostě každý milion, každá, každý zase rozmnožení toho účtu, je prostě pro něj jako plus, toho má radost, že zase je o něco bohatší, jo? že to jako mění zase narostlo. Ale tomhle, o tomhle tom říká Nietzsche, že to je vlastně nemoc, choroba, něco nepřirozeného, jako člověk takový není. Jo? Možná, možná dítě, který je ještě takový zvířátko, ale dospělý člověk, který není chorobný, tak jako není jako sobec v tomto tom a je zdravý. To už je nějaká chorobnost, nějaká patologie. U někoho, kdo je takhle jaksi nenažraný a má potřebu neustále jenom hrabat pod sebe. E, takže ta kritika a to je opět zase kritika té běžné e, etiky, řekněme, křesťanského typu, která neustále kritizuje to sobectví, ale vlastně to sobectví. E, v tomto smyslu existuje pouze jako choroba. To není něco úplně přirozeného. Čili ta, ta etika tradiční, která kritizuje to sobectví, cílí na něco, co se vyskytuje pouze jako patologie, ne něco typického. Vzhůru jde naše cesta. Od rodu vede k rodu vyššímu. Hrůzou však je nám smysl z zhrůdnosti, který praví vše pro mne. No protože člověk chce tvořit nad sebe, se sám sebe překonat, Dokonce, jak teda víme, už z jiných míst se sám sebe obětovat, eee, jo, ten hrdina jo, teda chce zaniknout, tvoříc nad sebe, to tam říká často, že, že miluje ty vyšší lidi, kteří chtějí tvořit nad sebe a přitom zanikají, ale ten člověk, který hrabe pod sebe, on nechce právě zaniknout a nechce tvořit nad sebe jo, a v tom je ta zrůdnost, nebo ta patologičnost určitá. A teď tady vyjmenovává, nebo nějak upřesňuje ještě tu, to, to svoje pojetí cnosti. To cnost je tedy praktická kvalita, to, co se nazývá někdy morálkou, ale on to tedy myslí, kam, kde, nemá být tam, to, kde to nemá být to, to morální, jo, to moralizování by tam být nemělo. A to, cnost, nebo to, že někdo je cnostný, tedy znamená jakousi praktickou jeho, jakou jeho kvalitu nebo soubor těch kvalit, pokud se týče jeho jednání a jeho vztahu k jiným lidem. A teď tak říká, z hůru vzlétá naše mysl, tak je podobenstvím našeho těla, podobenstvím našeho povýšení. My víme, že teda mysl je, nebo duše je jenom jméno pro něco na těle. Jo? Tělesnost je to to skutečně základní, reálný. Takže mysl pokud říkáme, že mysl vzlétá, tak tím mluvíme vlastně o tom těle, je tam nějaké jenom podobenství. Podobenstvími takových povýšení jsou jména cností. Tak tělo kráčí dějinami jako kdo si, kdo vzniká, kdo bojuje a duch čím je tělu, jeho boju a vítězství hlasatelem a druhém a ozvukem. Čili tady říká, že ty běžné podobenství, o kterých se, nebo možná bychom mohli říct, no ještě můžeme pokračovat, podobenstvím i jsou všechna jména dobra i zla, nevyslovují jasně, jen kývají. Blázen, kdo chce o nich vědění. To znamená, to, co v reálně, to co v reálu, o co v reálu jde, pokud jde o cnost, je to tělo. A všechny ty řeči o cnosti nebo o dobru a zlu jsou jakousi znakovou řečí té tělesnosti. To co, se, to, co, je v základu veškeré té cnosti, je, jsou boje a vítězství těla. je vaše srdce jako prout rozvlněno široka a splná, je požehnáním a nebezpečím tomu, kdo přebývá na blízku, to je vznik vaší cnosti. Jste-li povzneseni nad chválu i hanu a chceli vaše vůle rozkazovat všem věcem, jakožto vůle milencovat, to je vznik vaší cnosti pohrdáte-li pohodlým a měkkým ložem a nemůžete-li se ani dost daleko uložití od změkčilých, to je vznik vaší cnosti. Jste-li kdož společnou vůli, vůli chtějí a říkáte-li vůli, této obraně proti vší tísně nezbytnost, to je vznik vaší cnosti. Čili tady vyjmenová, tady, tady popisuje jakousi svou etiku, jo, abychom mohli říct. Bez teda, ale musíme pořád pamatovat bez toho moralinu, jak on říká, bez toho morálního nátěru. etika, nám prostě znamená nauka o morálce. Už to máme stotožněný s, těma, s tím morálním rozběrem. Hodný, zlý, dobrý, zlý. Ale to nemyslí, že on tady mluví o tom, že srdce má být rozvlněno po povznesení nad chválu i hanu, chtít rozkazovat pohrdání pohodlím a změkčilostí. Jo, to, to, jsou vlastně jakýsi jeho praktický hodnoty, etický, níčovi. Nějakou slovní hříčku. Jste-li, kdo jste lidi kdož společnou vůlí chtějí a říkáte-li vůli této obraně proti vší tísni nezbytnost, to je vznik vaší cnosti. Tady ten Fisher nějak vysvětluje, není to jako úplně jednoduchý. Vůle obrana proti vší tísni nezbytnost. Originále slovo notwendigkeit rozloženo rozloženové ve vende aller not To je taková říčka s tím, že ta vůle, že platí ten determinismus, tedy nesvoboda vůle, ale zároveň ta, to je tady jaksi blbý, ale zároveň ta vůle je, je. se nějak vymezuje proti té not, jo, proti té tísni, obrací se proti tísni, to znamená, projevuje nějakou sílu. Tak v tomto ohledu je ta. Jo, Na tom si myslím, že to, že to stojí. Jo, že zároveň ta vůle, tedy tam je ve hře no, nutnost, tedy determinismus, že není svobodná vůle, ale zároveň ta vůle se obrací proti té tísni, čili v tomhle tom je projevem nějaký síly a něčím pozitivním. O to si tam, o to tam, na tom ta hříčka stojí, myslím nějak. No. Vaše cnost je novým dobrem a zlem, tedy je toto to přehodnocení těch základních hodnot věru, je to nové hluboké šumění a nového pramene hlas. Mocí je nová ta je to vládnoucí myšlenka a kolem ní moudrá duše. Je to zlaté slunce a kolem jeho had poznání. Jo, to je ten, zase ten návrat tedy a, a jakýsi novej, nový, předefinování tedy těch základních etických hodnot. A my víme teda, že morálka pro ně je základní rozměr lidského bytí, z morálky to vychází všecko. Morálka tvoří základ nevědomé i všech jako filozofických nauk a systémů. Takže tam, když on nově nadefinuje tyhle ty hodnoty, tak tím nově definuje i základ člověka. Jo? Tady už máme jakýsi tedy to přehodnocení všech hodnot. Nebo ne všech teda, ale těch etických, které jsou tedy ale základní. A pak říká, hmm, říká ještě teda, zde se Zaratustra strana chvíli odmlčel a s láskou polížel na své žáky to myslím, že zdůrazňuje tu myšlenku toho návratu, jo? E, ta hůl, jo, která teda měla, kde se had oví kolem slunce, a tady máme opět teda slunce a kolem něj had poznání, a Zaratustra se na chvíli odmlčel a s láskou pohlížel na své žáky. To si myslím, že tím líče tady zdůrazňuje tu myšlenku toho návratu, jo? Že, to je jako, že tam má jako význačný postavení. Proto Zaratustra se teda odmlčel a s láskou koukal na ty žáky. Pak pokračoval a hlas byl proměněn. Takže tady už prostě došlo k nějaký proměně, jo, už nějak byly tedy ty nadefinovány, nadefinovány ty, ty, podstatný, ten nový základ toho lidského nebo evropského člověka, řekněme. A zase říká, zůstaňte mi věrní zemi, vaše láska již obdarovává i vaše poznání, nech slouží smyslu země, tak vás prosím a zapřísahám, Nenechte ji odne, tu lásku odletnouti od pozemskosti, nenechte ji perutěmi tlouct o věčné zdi, ach, bylo, bylo vždy tolik zbloudilé cnosti. Přiveďte, jako přivádím já, zbloudilou tu cnost naspět k zemi. Ano, naspět k tělu a životu, aby dala zemi její smysl, lidský její smysl. Stonásobně až do se zaletěli a přehmátli duch i ctnost. Ano, v našem těle teď ještě přebývá všechen ten blud a přehmat. Tam se stali tělem a vůlí, Stonásobně se dosud pokoušeli a potulovali duch i ctnost. Ach, pokusem byl člověk. a mnoho nevědění, nevědění a bludu se v nás tělem stalo. Nejen rozum celých tisíciletí i jejich šílenství v nás propuká. Je, nebez, je, nebezpečné být dědicem. Jo, čili to je ta dosavadní, jak on říká, platonsko-křesťanská morálka především, ale i ten Schopenhauer, jo, i ten, mohl bychom říct si, buddhismus, to všechno jsou vlastně nauchy, na které se nějak podle jeho soudu míjej. míjej a mílej. Míjej, jakoby, nebo kteří se zmílili. Perutěmi tloukli, tloukli o zeď. Ještě bojujeme krok co krok s obrní náhodou a nad celým člověčenstvím až dosud panoval nesmysl, bez smysl. Váš duch a vaše ctnost nechť slouží zemi, bratří moji a hodnota všech věcí nechť vámi je znovu stanovována. Proto máte býti bojovníky, proto máte být tvůrci. A jak jsem říkal, jo, mě tenhle ton apelativní úplně jako nebere, ale on má jakoby z toho svého hlediska pravdu v tom, že eh, on, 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 se si myslí, že co by teda psycholog schopný, nebo takový jako fyziolog, někdo, kdo vidí hluboko do člověka, že jako nahlíží objektivní skutečnost, že tělesnost a tělo a ty právě ty nevědomí fyziologické funkce tvoří základ člověka a všechno to ostatní, ten duch a filozofie a, a morálka a náboženství jsou produktem těchto těch nevědomých pochodů, takže tělesných. Takže tam, kde se objeví pesimistická filozofie nebo nějaký zásvětí nebo nějaký přemýšlení a přání si nějakého věčného života, transcendentního, kde dojde k jakýmkoliv odchýlení se od tohoto toho světa, tak to z toho promlouvá prostě nějaká pokaženost, něco v tom těle je špatně. Jo, nějaký neduch, nebo nemoc, nebo nevydařenost, nebo jo, něco tam prostě nehraje v tom těle. Je to, je to produkt nějakého něco se v tom prostě pokazilo. A prostě ty pohani řecký, ty pokažení nebyly, že jo? Ty byly vydaření, harmonický, a proto u nich neexistovalo, neexistovala touha po nějakém zásvětí, transcendentu, po metafyzičnu, ale s tím Platónem nastupuje už úpadek jakýsi, dekadence, která se teda promítá do téhle tý, do filozofie i do morálky, jo? že vlastně říká něco, co je nepřátelský tomu, tomu životu ve zdejšímu a, a té zemi, jak on říká. Čili to, to, že pléduje za tu věrnost zemi, to není jenom, že by měl rád pozemské věci, ale je zatím teda něco hlubšího. To, ten psychologický tedy náhled, že, jak jsem řekl, teda, že všechny ty projekce na křesťanství, Schopenhauer a tak dále, prostě jsou pouze nevědomým produktem tedy nějakých neblahých tělesných pochodů. A teď končí takovým extatickým tónem. Bděte a naslouchejte. Vy osamělí dneška, vy odlučující se, vy jednou budete národem a z vás, kteří jste se sami vyvolili, vzroste vyvolený národ a z něho nad člověk. Tady je to proroctví takový, je to takový prorocký, že v těch předchozích dílech on analyzoval život nebo některé podstatné fenomény života a světa a tady najednou je ve hře tedy budoucnost, že on začne přemýšlet o tom, jaká bude budoucnost, což není úplně téma filozofie, protože to je vždycky spekulace nějaká, nebo, nebo, zabání to spekulativností, že o budoucnosti jako těžko můžeme nějaký solidní poznání mít. Tady proto teda on taky Zaratustrovi mluví tím prorockým hlasem, myslím si, že ho není to prostě věcná filozofie, je to trošku takový jiný žánr taky. No a tady teda, teda vidí, teda Zaratustra říká, věru místem ozdravění stane se jednou země a již vane nad ní nová vůně, hojivá vůně a nová naděje. Jo, takže tady nějaký, ta nauka jeho teda, přináší nějaký nový základ, nějaký přelom, že jo, zlom, tedy v dějinách duchovních Evropy. No a pak zase říká, už pak končí tímhle slovy, samoten nyní půjdu, tež vy nyní odejděte a samotně, tak tomu chci. Věru, radím vám, odstupte ode mne a braňte se proti Zaratustrovi. A ještě lépe, styďte se za ně, snad vás podvedl. Nestačí, aby člověk poznání své nepřátele miloval nech dovede, nechť dovede nenáviděti svých přátel. Špatně splácí učiteli, kdo stále zůstává jen žákem. A proč byste neškubali z mého věnce? Uctíváte mne, ale což, padne vaše uctívání jednoho dne k zemi. Střeste se, aby vás nezabila socha. Pravíte, že věříte v Zaratustru, ale co záleží na Zaratustrovi? Jste mými věřícími, ale co záleží na všech věřících? Sami jste se ještě nehledali a tu jste, tu jste nalezli mne tak se vede všem věřícím. Proto má veškerá víra tak málo ceny. Teď vám káži, abyste mne ztratili a sebe nalezli. A teprve, až mne všichni zapřete, navrátím se vám. Jo, tady, je opět velmi hutný e, vlastně téma vztahu žáka k mistrovi duchovnímu. A je to opět jako originální a, a nádherně, nádherně, podaný. Že jo? Špatně splácí učiteli, kdo stále zůstává jen žákem. To je nádherná věta. Prostě člověk nemá zůstat většině žákem. Že jo? Nakonec musí jít svou cestou, tak jako, že jo, Aristoteles byl Platonovým žákem dlouho, ale pak šel jinou cestou. E, Nietzsche byl Schopenhauerovým žákem, nazývá ho svým velkým učitelem, ale pak šel taky úplně opačnou cestou, nebo opač, opačnou, prostě jinou cestou. Jo? Takže jako nemá, být, nemá, ten žák zůstat věč, celý život žákem, jo? to učitele. E, takže opět to je takový paradoxní a originální. E, Braňte se proti Zaratustrovi, jo. Styďte se za ně. Třeba vás podvedl. Takže ten žák se má opravdu jako radikálně proti tomu učiteli vymezit. Má se stát sám sebou, nebejt prostě poskokem nějakým Zaratustrovým. Nemá ho uctívat. Nemá ho uctívat. Ucta je slepá, že jo. Taková, takový afekt jenom zvířecí. Který může poškodit toho, toho kdo uctívá, jako ta sucha, která na něj spadne. ale což padne vaše uctívání jednoho dne k zemi. Střeste se, aby vás nezabila socha. Člověk poznání musí nejen milovat nepřátele, ale musí tedy taky nenávidět svých přátel. To znamená, musí být schopen oddělit se od toho stádečka nějakého, řekl bych. Ta úcta, úcta, je jakýsi slepej, slepej afekt, jo? to on po nich nechce. On chce od nich samostatné myšlení. Uctívání jako ničemu dobrýmu nevede. Že může zmizet jednoho dne krásného vyvanout a ten člověk se propadne nějaký no nihilismu třeba střeste se, aby vás nezabila socha. Jo, nemají dělat ze, ze svého učitele nějaký pomník, který pak jako ta úcta může pominout, protože je to slepej afekt a dopadne to celý blbě. Jo? Propadnou nějakýmu nihilismu, e, neboli teda může zabít ta socha. Pravíte, že věříte v Zaratustru, ale co záleží na, za, na Zaratustrovi? Co záleží na všech věřících? Jo, věření e, jako nechce, že jo, Zaratustra. Zaratustra chce myšlení. Stejně jako Budha, ale ne jako Ježíš, protože Ježíš koná ty zázraky že jo, v tom novém zákoně, ale bohužel to jako není. To nemá úplně úroveň, protože ty zázraky to není racionální argumentace. Že jo, to je naprosto právě iracionální. A takhle se nemluví k lidem, od kterých chceme myšlení, nějaký kritický. Jo, tak se mluví k někomu, kdo chce, k chceme, k chceme prostě tu víru iracionální, slepou, ne kritický myšlení. Proto ty zázraky jo, v novém zákoně. Sami jste se ještě nehledali, tu jste nalezli mne, tak se vede všem věřícím. Proto má veškerá víra tak málo ceny. Jo, ten věřící se upne na někoho místo, aby sám sebe hledal, sám sebou se stal. Aby se stal kým, místo toho, aby se stal kým je, tak si najde nějakou náhražku v tom učiteli. A teď mu, teď mu, říká, teď vám káže, abyste mne ztratili a sebe nalezli. A teprve, až mě všichni zapřete, navrátím se vám. To je zase nějaká asi biblická parafráze, nevím přesně, jak to tam je, ale Až mě zapřete, tak se vám vrátím. To znamená, on po nich chce, aby prostě byli samostatní a kritický. A v tomhle tom může mu jaksi učinějí zadost, ty jeho nauce. Tedy žádný, žádný slepý iracionální věření, ale myšlení samostatný. To velké poledne, to je dost podstatný termín. Jednou přijde čas, kdy se mi stanete přáteli a dětmi společné naděje. Pak budu po třetí dlíti mezi vámi abych s vámi slavil velké poledne. A to je tedy veliké poledne, kdy člověk prostřed své dráhy stojí mezi zvířetem a nad člověkem. A kdy slaví svou cestu k večeru, jakožto svou nejvy, nejvyšší naději. Nebo ti to cesta k novému jitru. Pak ten, kdo zaniká, sám si bude žehnat. Že kráčí na druhou stranu. Slunce jeho poznání bude státi v polednách. Jsou, všichni, jsou mrtvi všichni bozy. Teď chceme, aby živ byl nad člověk. To budíš jednou o velikém poledni, naše poslední vůle. Tak pravda, zadat ústra. Čili to, to velké poledne je prostředek, že jo, jako po, to slunce, které stojí nad hlavou, že jo, ty stíny jsou nejkračší po obou stranách. Nebo takhle, není to ani dopoledne, ani odpoledne, kdy tedy dopoledne stíny jsou na jedné straně, pak na druhé straně. V, to, v tom poledni jaká jakási chvíle tedy rozhodnutí, středu mezi zvířetem a nad člověkem. A kde on se tedy ten člověk rozhoduje, nebo by se měl rozhodnout k tomu, že se vydává k tomu nad člověku. Je to okamžik asi toho, okamžik asi rozhodnutí pro toho nad člověka tedy, no. no. a zároveň je to zánik tedy, jo? zároveň je to zánik toho člověka. Tam, tam je pořád v pozadí tedy to, že to, jak ten strach, chce zaniknout, a že ten hero zaniká a cílem není udržení se. nějakým nějaký pohodlí, ale tedy vydat se, spotřebovat se, heroicky se obětovat e, vůči ničemu vyššímu. E, pak ten, kdo zaniká, sám si bude žehnat, že kráčí na druhou stranu, to je k tomu na člověku. V slunce jeho poznání bude státi v polednách.